Já si dáme teďka dopoledne Sims 4. vítejte u tady toho pondělního streamu. Já si ještě dolaďuju, tady detailíčky si dolaďuju. Tak, šupito dupito. Tak, já si tu doladím ještě uh, detaily. Mm -mm, tak, ještě ještě si to tady E, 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 dolaďuju. M -m -m, já potřebuju smazat tohle. Šmankoté. Jo. Ok, tohle potřebuju udělat. Šu. No, tak se vymaš. Hajzlíku, vymaš se. Šmankoté. Šmankoté. Uh, uh, uh. Já akorát zase nevidím, kolik vás tady je. Šmankotos, Mendozos. Tak, já to budu muset udělat na internetu. Vydržte momentos, ještě než začneme hrát. Ještě jdu udělat jednu věc, prosím vás. Ještě jdu udělat jednu věc. E, možná, že se teďka uslyším dvakrát. E, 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 všechno si tu nastavuji ještě. Všechno sakrýš, kotě mi tady schazuje tablet. Ještě. Eee, uh, teďka je, uslyšíte ozvěnu, oh oh, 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 tě mi tady schazuje oh, tablet. Uh, ty dobrý, já to vypínám, hmm. dobrý, vypínám to, vypínám, dobrý. Fú, tak, ještě než začnu hrát, tak já si to tady trošičku doladím, trošičku ty detailíčky, poladím, pošteluji, no, dělej, já tě potřebuju takhle prostě, hops, šupito dupito. Tak, asi už to mám, asi už to mám hotový, tak, akorát teďka zase já ještě udělám jednu věc v OBSku, ještě udělám, sakry škotě mě tady všechno schazuje, to je hezký, to je hezký, já udělám v OBSku ještě jednu věc, e -e -e, kde to je, jo tady, šup, tohleto, Chci přesunout sem. Vítejte dva lidičky. Já si ještě něco takhle upravuji tady v OBS, -ku, abych viděla nějak aspoň trochu na to číslo. Trochu, trochu. Tak no a já už jdu teda hrát. Vítejte, vítejte, když tak napište něco do chatu, jak slyšíte ten zvuk, jestli je ten zvuk slyšet. A tak budu za to ráda. No a mně se tady náhodně teďka vygenerovala tahle ta siminka. A ona je docela hezká. Takže já si ji upravím, upravím tak šupito dupito. Ona vypadá docela fajn, docela fajn. Takže já teda půjdu upravovat. To je, kde. Šmankote, já už jsem dlouho si Míky, kromě natáčení nehrála. Já potřebuju tváře, ne? Vady na kráse a dáme jí nějaký skin. Budeme nějaký hledat. O, oh, tak takhle vypadá teda otřesně. Oh, tohle to je hnusný, třusný. Tenhle skin jí dávat určitě teda nebudu. Co tohle? Jak vypadá tohle. Ahojky, ahojky, zdravím tě, Zusko. Zdravím tě, vítej na streamu. Prosím tě, napiš mi, jak slyšíš tu hru a jak slyšíš mě. Uh, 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 tak, šupi to dupy to zkusíme. Ne. Tak tohle je ještě otřešnější. Možná, možná tohle, co tady ještě? To je moc bílý. Uh, prosím vás, vymyslejte jména, jak pojmenujeme tuhle simínku. Slyším dobře, Super Trooper. Vymýšlejte jména, jak pojmenujeme tuhle tu siminku. Nechám ji asi tenhle skin, asi tenhle. Tak teďka ji upravíme oči moje vytváření Sims. To je taky dílo. Prostě. Tak teď teďka najdeme nějaký ty čočky. Myslím, že je tady mám. Ty čočky, jako může se stát taky, že se mi začne restartovat počítač, takže předem na to upozorňuji. Dáme jí modrý kukadla, dobře, modrý oči. Upravíme jí trošku ten nosík. Vymýšlejte jméno, vymýšlejte jméno, jak se bude jmenovat. Šupito, dupito, ještě ti dáme asi řasy, řasy, řasy. Ty budou tady, tak Uh, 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 oblečení zatím stažený, žádný nemám, zatím mám jenom tu kosmetiku, takže tak, uh, vítejte dva lidičky tady na streamu, to by ti uh, dělat nemělo asi Klára, dobře Zuzko, já si to hned napíšu, už máme jméno, ještě příjmení, ještě příjmení, Klára, dobře, Klára, ještě příjmení, ještě příjmení, potom ho dopíšu, tak, e, šupito, dupito, ještě ti dáme nějakou jinou pusu, no, tohle to ti docela sluší, bacha, kotě by tady schazuje tablet, šmanko, to s mendozos, e, já jí dám jiný ty vlasy a podle toho ještě upravím ten obličej, Teprve si budu nějaký věci stahovat, zatím mám jenom kosmetiku staženou, co jí dát něco z toho nového balíčku, co jí dát něco z toho nového balíčku, život na venkově, tak šup, uh, uh, uh. tohle to určitě ne, to vypadá otřesně, to jí nesluší, to jí nesluší. Uh, možná trošinku, maličko, prťavoučko upravíme ksicht. Tak, šup obličej. Tak, hezky doladíme. Tak, šupy to, dupy to. Potom to upravím. Teďka prostě je pro mě podstatný jí najít nějaký vlasy, upravit ten obličej. Uh, dáme jí třeba tady ty obočí. Uh, ty krásné šaty, uh, jaký myslíš šaty, tak počkat, já ještě jdu upravovat nějak obličej, uh, určitě ji chci zmenšit, aha, to se dělá v tamtom, dobře, určitě ji chci zmenšit, takhle, tohleto a uděláme ji i menší takovej nosík, já vůbec neumím ty sybíky vytvářet, jo takže prostě to je mazec. No, nechám jí to takhle, šupí to, dupí to. A, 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 tak, co ti ještě doladíme? Mně se nelíbí velký uši, prostě. Oni nejdou menší, dobře. Tak ti necháme tyhle, ty Kláro, dobře. Tak, jdeme teda ještě vybrat nějaký vlasy a pak ji namalujeme. A pak se vrhneme na oblíkání že ano, času máme dost, nikam nespěchám, e, co kdybych jí to zkusila, o, tohle to, jí docela sluší, ještě dáme obočí, v téhle barvě nějaký světlejší, šup, dobře, co říkáte, tohle jí docela sluší, to jí asi nechám, ještě ten obličej prostě upravím, ještě ten obličej, to se mi ještě nelíbí, to se mi nelíbí, Šup. Tak. Volka moje zlatá, moje panno. Tak. Šup. Šupky, dubky. A, a, a Super trupen. Tak. Šmanko to s Mendozos. Nevím, jak dlouho budu streamovat, musím pak na poštu, ale určitě tak hoďku dvě, potom ještě chviličku odpoledne zapnu Minecraft. Tak jdeme tě malovat, e, mně se na ní něco nelíbí, prostě, mně se na ní něco nelíbí a já vůbec netuším co, e, že by, jo, to už je lepší. Takhle tě to nechám, to, šupito to, co takhle, ví, ještě takhle, šup, šupky dupky. Tak, jo, už vypadá moje panna docela dobře, už vypadá dobře. Tak, ten nosík, já bych jí dala možná jiný, jo, to je vončo, to jsem hledala. Tady ten nosík, to jí sluší víc a ještě prostě to doladíme tady k nějak, počkat, tu bradu, šupito dupito, no, to už jí sluší líp, to už jí sluší líp. Super Trooper. Tak. Ještě možná bych... E, pos, je. Jak se posouvají oči dolů. Šmankote. Aha, to asi nic. Jak... Po, jo, dobrý. Ještě bych jí posudula oči a dala bych jí je blíž. To už vypadá ale zase moc jako lama. Prostě. Tak. Šup. No, možná takhle, no až ji namalujem, tak e, bude docela fajn, vítejte dvě, dva lidi na streamu, e, vymyslete příjmení, e, zůstře děkuju za jméno Klára, ale vymyslete nějaké příjmení, jak se bude jmenovat příjmením, tak a jdeme na malování, jdeme malovat, e, kosmetiku mám staženou, e, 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 tak jaký tady mám ty make-upíky. Hmm, kouknu, kouknu. Dneska možná se vrnu na to a stáhnu. Aha, ono jí to přes ten skin do prkínka hájíčka borovýho nebude vidět. Šmanko. Aha, tady to jo. Ale to se mi zase nelíbí. Prostě já nemám ráda ty výrazný. Tohle jí možná nechám. Ukaž, jaký to je v jiných barvách. Tohle to je moc na mě. Uh, slyšeli jste teďka právě můj mobil, přišla mi nějaká zpráva, ale kouknu na to až za chvilku, tohle to jí nechám, to je takový decentní, to je takový decentní, uh, řasy se mi dala, jinak uh, linky nedávám, protože v tom se nevyznám, tak uh, dáme ti nějaký make-upík, make-upík, uh, tady počkat, který je ten můj oblíbený? Tenhle, ten ne, to není ono, šmanko babičko, čaruj. Jo, tohle ale uděláme to v jiném tom odlesku. Jo, nechám ti tohle, dobře. Tak a teďka ještě nějakou rtěnku. Teďka ještě nějakou rtěnku. Ti dám. Co tohle? To je až taková nějaká moc výrazná, to ne co tahle, to vypadá otřesně, to vypadá jak zmalovaná, prostě nějaká uh, lehká dívka, že ano, prostě řeknu to slušně, tak, šupito to, dupy Tohle to decentní, bych jí docela i nechala, tohle to decentní, to jí docela sluší, ale něco se mi v té tváři ještě prostě nezdá. Uh, něco se mi tu ještě nelíbí. Jak se dělá to, aby se smála? Sakryš, pakryš. No, asi takhle, takhle jí to nechám. Takhle jí to nechám, super trooper. Super trooper, takhle jí to nechám, že ano. Tak, myslím, že docela cool, já fakt ty sibíky neumím, ji otvořit. Ještě možná tu bradu dáme trošičku maličko dolů. Tak a ten nosík trošičku maličko. No, už je to lepší o trošku. Tak teďka se vrhnu na oblečení, ale nejhorší je víte co, že tohle budu muset opakovat potom v těch oblečeních Šmankotos. Takže to bude zase dílo tohle. Tak teďka jdeme vybrat nějaký oblečko, nějaký oblečko, něco, co se hodí na venkov. Takže já vezmu zase něco z toho balíčku, život na venkově, šupito, dupito, vybereme ji něco z tohohle, že ano, a mně se líbí ty komplety, takový prostě na venkov, počkat, zase se mi to tady odkrouškovalo, takže si to zase zakrouškuji dobře, dobře, na venkov se mi strašně pro ní líbí tady to, prostě, ale to jí dám potom, nebo každodenní, uvidím ještě, uvidím, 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 ukaž se, jak vypadáš, co to máme. Tohle to vypadá taky dobře, docela to vypadá taky dobře, ale dáme ti něco jiného ještě možná. Počkat, myslím, že ti dám tohle prostě a dám ti to asi takovýhle béžový a bodky do robotky, protože budeš bydlet na venkově, že ano, tak prostě na venkově se chodí takhle prostě, takový ty tepláky a tak. Teďka potřebuju nějaký bodky k tomu, nějaký bodky, co tohle, jo, dám ti tohle prostě. Dobrý, dobrý, tak. A jdeme teďka i dávat formální. Tak, zase to malování šmankotos. Hele, ono to zůstalo, jako to je mazec. Ono to zůstalo, tak zase si vygenerujeme tady balíček, že ano? Zase si tu vygenerujeme balíček a prostě. Tak šup život na venkově, šup. Tak co ti dáme, tady z toho se mi teda pro tebe holka zlatá nic nelíbí, takže koukneme sem. Koukneme sem. E, tyhle ty šaty jsou strašně hezký, ukaž jak vypadají růžový. Růžový, žůžový, e, ne, tohle to ne. Tohle to jsem říkala e, ve videjku na YouTube, že by bylo krásný jako svatební šaty. Prostě to by bylo krásný jako svatební šaty. Dobrý, vybereme ti něco prostě e, jinýho, protože tady fakt nevyberu. Dáme ti nějaký tričko, tak hop, šupito dupito, tak dáme ti nějaký tričko. Mm, mm, tak, nějaký tričko, vůbec teda nevím jaký, tak, šupito dupito, co pak ti dáme, tohle je divný blivný, co tohle, no, na venkov, i když, jako, halo, na venkov, bý jako nějaký selce, tohle to docela slušelo, že ano, že ano, uh, uh, uh. Super truper, tohle by na venkov slušelo, k tomu ti dám nějaký kraťasy, e, ukaž, jaký tu jsou kraťasy, počkej, vypni se ty formální, koukneme na kraťasy, na kráťata, tohle je hodně divný, tohle to je hodně, hodně divný, šmanko, to já sama ani nevím, co tu je, prostě, ale chystám se si stáhnout vlastní ty oblečení nějaký prostě, co tohle? No, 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 to. Radši no commentos, hele te pláčky nějaký, no, ale tyhle se mi páčej. Ty se mi moc páčí, tyhle pláčky. To ti k tomu i sedí, prostě bych řekla. A není tohle to úplně v bílý barvě. Hmm. E, není to úplně v bílý. No nevadí. Často nahradí počkat a ty tepláky nejsou šedé. Šedý barvě ukáž. Uh, tak nevím, jestli ty bílý a nebo jestli ty šedý. Prostě fakt netuším. Asi jí dám ty bílý, to se mi líbí víc, to se mi líbí víc. A jaký ti dáme bodky do robotky? Uh, jaký bodky? Na venkov potřebuješ něco, něco takového, prostě, kde bys mohla s tím chodit i někam do hnoje, když ti dáš krávy. A takže ano, tak žán, mě uletěly vlasy. Ne, to je blbý, to je blbý. Fluffle blbý, tohle to ti dám. Holka zlatá, boubelatá, tak to ti dám, to ti dám. Vítejte jinak tady na streamu, vítejte, vítejte. Tak, dobře, dobře, teďka sportovní, opravdu jsi namalovaná, jo, opravdu, takže super, teďka sportovní. Tak, šupito, dupito. Hele, zůstala zase namalovaná. To nechápu, dřív to takhle nešlo. Co ti dám jako sportovní? Co ti dám jako sportovní? Hele, ale ono je pěkný docela tohleto. Jako, počkat, ukaž, v jakých to je barvách. Tohle a k tomu nějaký si. co je tohle? Hmm, to je pro nějakou studentku do školy, to ne, ale tohle to se mi docela... Páčí, to se mi docela páčí, to je docela fajn, co růžový, to růžový, růžový tě docela sluší, ještě se tomu směj, no, holka zlatá, prostě, ještě se tomu směj, uh, vítejte tři lidičky na streamu, vítejte, vítejte, uh, uh, uh. tak, k tomu ti dáme nějaký bodky... Ale, jaký, ale, počkat, kalhoty, nebudeš tam běhat prostě bez kalhot, pane bože, tak, no, aha, tak ono to půjde sladit, ono to půjde sladit jenom prakticky s tím horejškem, takže, počkej, holka, dáme ti něco sportovního, tady to se mi docela líbí, to jsem vždycky dávala syníkům, to je docela fajn, ale ještě kouknu vlastně, co nám tu všude přibylo. Ještě kouknu, protože fakt jsem to neprohlížela strašně dlouho. Takže šmanko to s Mendozos. Já to takhle projedu. Co tohle, co tohle. Jo, tohle to je docela fajn. Ukaž ty barvičky, ukaž, ukaž. Ukaž se mi. Tohle je fajn. Modrý ti teda nesluší, já myslím, že ti dám tohleto, ale zase ty děravý rukávy, koukejte na to, je to divný, počkejte, ještě kouknu dále, pada krále, ještě kouknu dále, co tohle, já sama jsem fakt dlouho ty věci neviděla, jo, takže vždycky, když na YouTube natáčím, tak to jenom tak nějak projedu, teďka to tam ještě sestříhám, tohle to ti docela sluší. Tohle to ti docela sluší. Vítejte tři lidi na streamu, děkuji, že koukáte. Když tak se zapojíte do chatu, budu moc ráda. Co tohle? To je divný, to ne, to ne, to ne. Ale já už mám asi vybráno, co tohle, co tohle. Já fakt nevím, ukaž, v jakých to je barvách. To je hodně divný, i když, i když Jako, já myslím, že let's go, dáme to, dobře, dobře. Tak a teďka nějaký tepláčky ti najdeme k tomu. Aha, už mám vybráno, super truper, tohle to ti k tomu ladí perfektně. Tak, ještě ty bodky je dáme v jiné barvě, černý, takový divný, počkat, co tohle, tohle to je lepší, tohle je lepší, to, dupito, a ukáž, jo, tohle to ti nechám. Tak a na spaní, co ti dáme na spaní? Tak, co tady máš, holka zlatá, na spaní? A, a, a. a že jí dali tohle, ale ne, nebudeme hnusný, třusný. To jí dávat fakt nebudu, nebojte, to jí dávat nebudu. Co tohle? Že by, že by, ale bez botek, protože ty podprdy jsou tady hnusný. Tohle to ti dám na spaní. Na večírek, na večírek ti vyberu. Hele, piercing si dej dolů, jako. Piercing, piercing si dej dolů a okamžitě. Já ho teda měla v jazyku ve svých 16 letech, měla jsem ho dva roky, překecali mě na to kámošky na intro, ale prostě ty ho mít nebudeš. Kláro, ty ho mít nebudeš, tak, e, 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 vybereme teda nějaký šaty, já nevím, na večírek, to musí být nějaký super trooper šatky, že ano, e, e, e. nevím, nevím, co ti dám, tohle je divný, tohle je ještě víc divný, tak, já vůbec módě prostě nerozumím, jo, tak se nedivte, že to takhle komentuju, že ano tak nějaký šatky pěkný, kdybych našla pěkný, tohle je pro nějakou dámičku, to je pro nějakou královnu, pro nějakou hraběnku, bych řekla, tohle to ne, to v žádném případě, co tohle, no, tomuhle se ani nebudu radši vyjadřovat, prostě, tak, co tyhle, ty jsou ještě otřesnější, hele, že bychom jí dali trpaslíka, co vy na to že bysme jí dali trpaslíka, to ne, to ne. Trpaslíka určitě ne. E, co tyhle šatky, co tyhle šaty? E, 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 co tyhle? Tak, to taky ne, to taky ne. Šmanko to s Mendozos. E, tohle to už vůbec, to je na mě nějak až moc. Vůbec netuším, netuším, co jí dám. O, tohle je pěkný, wow. Uka, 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 uka se mi. Uh, Ukaž, jak vypadají modrý. Modrý ti nesluší právě, ale tyhle ty růžový, žůžový ti sluší. No a k tomu ti dáme nějaký bodky do robotky. Nějaký botečky, botičajdy. Tak, uh, botičajdy. Tak, uh, určitě pantofle ti dávat nebudu, nebo i žabky tak nějaký prostě bodky na podpatku, tohle ti bude k tomu slušet, dobře, dobře, tak, plavky, hele, brejle svým simíkům nedávám, takže nazdárek, kašpárek, počkej, já chci sundat ty brejle, kde sundám ty brejle, kde je sundám, počkat, možná, že tu, možná, že tu, jo, dobrý, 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 Super truper, už se mi to podařilo, už se mi to povedlo, bez va práce, pada plátce, tak a jaký ti dáme plavky, holka zlatá? Ukaž, tohle to určitě ne, v tom bys byla až moc vyzývavá. Já nevím, e, jaký máš tenhle styl tady a jaký jsou tady vlastně e, ty jednotlivé plavky, to by mě docela zajímalo. To by mě docela zajímalo, co tohle. Máme to tu v jakých barvičkách, to je divný blivný. Že bychom jí dali takhle lastury, ne, to patří do jiný, prostě to patří na sulani, to se sem nehodí. Prostě dáme ti klasický nějaký takovýhle plavečky, růžový, žůžový, ne, to vypadá divně blivně, co tohle, co... No dáme ti něco takového asi, šmanko, to smendozost. Tak a teďka ti dáme spodní díl. Tak. Jestli najdu teda ten spodní díl k tomu, jestli ho najdu, jestli ho najdu. A, to není ono, to není ono, šmankote. To taky ne, to taky není ono, to taky není ono. šmanko, to Mendozos. Hele, tohle to asi bude k tomu patřit. E, jo, tak super, takovýhle plavky jí dáme, teďka teplé počasí, to ti dám nějaký tričko, určitě nějaký tričko, tady to si odepnu, tak já pojedu od zdola, aby jsem viděla, co tady novýho a tak, já pojedu od zdola, nějaký topíček, by to chtělo nějaký topíček, tak šupito dupito, tak najdeme ti nějaký topík. Co tohle? To už vůbec ne, to je pro pubertáky. Prostě to je pro pubertáky, to ne. Šmankotos. O, tohle to jsem třeba vůbec jako neviděla, ale to se fakt nehodí. Tak, hele, králíček je, to je pěkný, to by bylo pěkný na zimu, tohle prostě. Tady ta Mikina s tím králíkem. To je bezva, bezva. Tak, šupito, dupito. Už to mám dopito, pepsi. Počkejte, já se rovnou napiju. Super truper. Tak, co pak ti dáme, co pak ti dáme. Já vůbec nevím, netuším, netuším. Tak, tady to je divný, blivný. To vůbec ne, to vůbec. Mně se strašně líbí tady to tričko z toho života na venkově. Já si nemůžu pomoct. Ale mně se strašně tohleto tričko líbí. Prostě ještě nevím, jestli ti ho dám bílý a nebo růžový růžový. Ještě nevím. K tomu ti dám nějaký kraťasy. Tak ukaž kraťasy, jaký tu jste. Tak, šupy to dupy, toto je tu tak málo kraťasů. Šmanko já potřebuju nějaký krát a to tyhle ty určitě ne, to vypadá otřesně, to vypadá otřesně. No, tohle to už vůbec to se na vesnici na venkov nehodí. Uh, tak to se nehodí, to se nehodí. Co tohle? Oh, tohle to není vůbec špatný, ale to není vůbec špatný. Škoda, že to není, no Možná tohle, ale ještě kouknu, ještě načouhnu, ještě kouknu. Tak, jedeme, jedeme. Já je projedu a pak si vyberu. Tohle se mi nelíbí, tohle to pryč, to tohle. Ou, oh, to je babičkovský, to je pro babičky, tyhle kratěsy. Uh, co tohle, co tohle, ukaž, jak to vypadá v bílým. Uh, divný, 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 to se mi teda nelíbí vůbec. Už to se mi vůbec, co tohle? Tohle je pro sportovce někam prostě. Co tohle? No, tyhle ty jsou docela hezký. Ukaž bílý. O, tak tohle to ti sluší jako pejskový uši. Ale paráda, tohle to ti dám. E, bílý ne, já ti dám tohle kitkovaný tričko. Tohle to fakt ti sluší, wow. Z tohohle jsem nadšená. Tak a teďka ti k tomu dáme ještě nějaký bodky. Co třeba nějaký takovýhle střevíčky, co třeba nějaký, ne, to je divný, to je divný, takovýhle střevíčky. Ještě kouknu, ale ať seš i na tom venkově nějaká prostě hezká trošku. Tyhle růžový, žůžový ti dám, dobře, dobře, uh, uh, uh. tak, tyhle růžový, žůžový, tak a na zimní počasí já jsem ráda, že to zůstalo, že ji nemusím v každé kategorii malovat. Dřív to ale tak bylo. Dřív to bylo. Tak, koukneme se první, jaký tu máš komplety. <laughs> Hele, uděláme si s ní tady toho maskota, ne? A bude to bomba. Tak, co je tohle? To je nahory. Hele, prstínky nechci, aby si měla prstínky si sundej. Tak, ukaž, ale já se kouknu, v jakých je to barvách, já to ještě neviděla. Tohle, to je hustý, třustý, hele, dej si dolů bodky, prosím já ještě na to kouknu, jak to vypadá v jiných těch barvách, to jsem neviděla ještě. Tak, to ale dávat na zimu určitě nebudu. Tohle to je taky nahoří, nějaký lezecký, tohle taky, já jsem to z toho dodatku ještě neviděla. Hele, tohle se mi líbí, to je... Takový vesnický, prostě takový, no ale ty kalhoty to ne, dáme ti to v jiné barvě, určitě v jiné barvě, hmm. tak co třeba takový, to je divný, to je divný, to je divný, to ne, to ne, Šmanko, je fialový, ne, já nevím, já nevím, já nevím, tohle ti dám, prostě už jsem se rozhodla tohle ti dám a k tomu nějaký bodky do robotky, ještě ti dám nějaký prostě holínky, pořádný holínky, nebo nějaký takový bodky, co tohle, Ukaž. jo, to je cool, to se mi líbí, to se mi líbí a máš to tady někde v modréj prosím tě, ukáž, ukáž, ta žlutá mě tam vadí, sakryš, pakryš, ta žlutá mě tam vadí, Ukaž tyhle bílý, Ukaž tyhle bílý, Uh, tak. Tak počkat. Ukaž ještě tak. Tohle je lepší. A nebo tohle. Tohle je lepší, tohle je lepší. Určitě tohle je lepší. Tak. Šupito dupito. Uh, vítejte tři lidičky na streamu. Vymýšlejte příjmení. Vymýšlejte příjmení. Uh, Zuzka vybrala Klára a když nevymyslíte, tak ho vymyslím já. Tak, dobrý, já vám ještě ukážu, jak jsme ji oblíkli, jo, prostě, já vám ukážu, tohle to je, tohle je asi, jo, každodenní, jo, je to selka, jak vyšitá, jako, tak, selka, jak vyšitá, tady to máme formální oblečení, že ano, e, sportovní oblečení, takovýhle, potom tu máme spaní pak tu máme na večírek takovýhle šatky, na plavání do bazénu, na teplé počasí, to se mi líbí nejvíc tohle. No a na zimu, že ano. Tak, šupito, dupito. Tak, dobře, já si vyberu ale tohle, prostě, protože tohle se mi na tobě, holka zlatá, líbí nejvíc. Možná, že ti ty bodky dám, ale v bílej barvě, anebo béžový, béžový ti je dám béžový ti sluší, že ano, tak teďka se jdu poprvé podívat, jak vypadají tady ty noví, co přibyly ty aspirace a tak. Je nějaká nová aspirace, počkat v čom to bylo, Star Wars hrát určitě nebudu, příroda, ukaž, ukaž, co tu máš. Ekoino, vátorka, to nic, průzkumnice džungle, to nic, rybářka, taky nic, kurátorka, taky nic, lektvary, ne, zálesačka, tohle to, venkovská chovatelka. Venkovští chovatelé pečují o přírodu a hledají si přátele mezi všemi zvířaty i dalšími tvory. Dobře, tohle budeš tohle budeš a vybereme ti vlastnosti. Ne, teďka chci tyhle ty vlastnosti vybrat. Šmanko to, co zase dělám, tak budeš, já nevím, je tu něco novýho, je tu něco novýho. Šmankote, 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 já chci vybrat, je, to jsem zase nechtěla. Šmankote, jak můžu, jo, dobrý, už jsem se tady překlikla. Dobře, dobře tak. Co ti vybereme? Holka zlatá. Mm, mm, mm. E, nadšenkyně do zvířat. Tyto simíci jsou zvířaty téměř posedlí a často vyhledávají jejich společnost. Péče o zvířata a zbližování s nimi jim přijde, půjde snáze. OK. E, budeš mít ráda zvířatám. E, budeš co? Budeš, budeš pořádná a budeš ještě, ještě budeš, uh, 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 počkat, co tu máme ještě zajímavýho, budeš rodinný typ, tak bezva. Teďka ještě vytvoříme možná, uh, já nevím, i nějaký zvíře a možná ještě nějakýho simíka, je, co dělám. Uh, ještě možná nějakýho simíka. Tak, šupito, dupito. <coughs> Pardon. Tak, šmankote. Vytvoříme jí nějaký zvíře. Vytvoříme jí pejska. Vytvoříme jí pejska. <coughs> tak, vytvoříme jí pejska. Šup. O, oh, takový pes, hustý, třustý, to ne. Zkusíme vygenerovat, třeba se mi nějaký bude líbit. O, oh, tenhle, ten ne, to je asi jezevčík, ne? Nebo takový ten velký šmankotos. O, oh, tebe jsem se lekla. Uh, takovýho psa určitě ne, určitě ne. Tak vygeneruj nám dalšího. Tady toho má jeden soused. Tak já chci sice velkého psa, ale chci prostě nějakýho, víte co, já kouknu tady, prostě to bude nejlepší. Hezky z fleku si ty pejsky prohlídneme, hele, jokšírek, wow, ten je úžasný, ten je úžasný. budeme se kochat pejskama teď, prostě, tak, pak tu máme takovýho hafíka, ťafíka, dobře, tak, super, pak tu, to se mi, uh, tady ten pes mi přijde strašně moc hubený, prostě, ou, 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 to ne, to ne, to je nějaký hrtík nebo co, uh, co tenhle pes, jo, toho jsem ukazovala, pak tu máme takového malýho, tak, že na nás hezky až ocáskem, bez práce, O, oh, tady je taky pěkný, ale to je takový divný, blivný. Tak. Tady toho psa taky nechci. Mm -mm. Tak, tohle to už vůbec. A co je tohle? O, oh, ten je krásný, wow. Ten se mi líbí a je ještě v jiných barvách, ne? Že bychom ti dali takového pejska. Já nevím, ještě kouknu dál možná se k tobě vrátím, možná taky ne, možná taky ne. Vítejte na streamu, pět lidiček, vítejte. Tak, co tenhle pes? Oh, tak to fakt ne, takovýho obrovskýho čoklika, pejska mít nebudeš. Uh, tady to je jak taťkovo dášena, prostě úplně, úplně jako kdyby si vypadla prostě z očích. Uh, co tenhle pes? to je takový nějaký pouliční, to nechci, to nechci. Tady ten už vůbec, ukaž, jak vypadáš. Tak, oni hezky vypadají všechny pejsci, že ano, prostě. oh, ty nám tady kakáš, fuj, že se nestydíš. Hasky, hasky ho miluju. Hasky jsou krásný psi, prostě. Možná ti dáme nakonec Haskyho, anebo Akitu Inu. Prostě, uvidím, uvidím. O, oh, takovejhle panelákový pejsádek, hustý, třustý, e, potom nějaká líška, wow, ta je taky pěkná, e, tak, super, truper, tady to je kolie, tuším, e, se jim říká bordel kolie, nebo tak nějak, asi, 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 jo, tak, šupito, dupito, vítejte na streamu, e, doufám, že vás tenhle stream baví ten pes, nemá srst. Bože můj, je krásný, nádherný všechno, ale počkej, takhle to bude vidět líp. Ten pes, jako kdyby neměl srst. Fú, uh, tak tady ty psy jsou taky takový panelákový, že ano, já už si musím sakryš, pakryš vybrat, já to nějak přeskočím, hele buldoček. Uh, Mně se na těchto psech nelíbí, že oni se prostě strašně rychle zadýchají, to je mazec, to je mazec, strašně rychle se zadýchají prostě, uh, když tak budu ráda, když napíšete něco do chatu, když se zapojíte, můžete vymyslet jméno, pro pejska klidně, klidně napište jméno, tak... Bude to asi Fenka, jo, takže vybírejte jméno pro Fenku. Já už si musím konečně vybrat. Se mnou je to na 150 hodin. Tohle to. Ou, co tenhle, co tenhle. Je, ten je taky pěkný, ale takovej divný, blivný. Ještě jak se olíznul. Ukaž, ukaž očička, ukaž písánku. Já chci zpátky tam na ten pohled těch psů. Dobrý. Fú jako, co je to, co je to, ukaž, máš i barvy, co je to, puntikatej pes, puntiky, puntiky, puntiky teda flíčky, dobře, dobře. O, ale mně se normálně ten pes líbí, jako není kouzelný, ahoj Maruško, husky je, jo, husky je nádherné plemeno, máš pravdu, máš pravdu. Hasky jsou moc pěkní, ale já jsem se normálně teďka totálos zamilovala do tady toho pejska. Prostě já nevím proč, ale mě se strašně líbí, jak je zvláštní. Prostě tak, vybereme ti barvu očí, tak a uděláme ti ještě i jiný čumák. Mně se dá, líbí dávat takový ty flíčky, jak se dneska máte všichni, co třeba jméno... Uh, Nara to je pěkný, to je pěkný, já si to hnedka napíšu, tady, šup, uh, uh, uh. Uh, Nara, super, díky, díky, ještě potřebuju příjmení pro Siminku, ještě, já se na ní překliknu, ještě potřebuju příjmení pro Siminku, Zuzka vybla, vybrala Klára a ještě příjmení pro Siminku, hmm. tak... Ještě se vrátím na toho pejska, ještě ho doladíme, ještě ho doladíme, šupito, dupito, tak e, já potom v 11 hodin e, musím na poštu, takže stream bude tak do půl jedenáctý, potom skočím na poštu, dneska vařit nemusím, dneska vařit nemusím, což je fajn, hele, ale já ti dám větší oči kámo, protože máš fakt malinký oči. Ukaž, jak vypadáš teď. Ukaž, ukaž. Já nevím, či mě okouzlil ten pes prostě, ale líbí se mi. Co tyhle vel... Ne, ty jsou divný blivný. A co to? Tyhle oči ti nechám, tyhle ti nechám. Tak. E, naro, nechám ti tyhle ty oči. Dobře, bojky nedávám, nebo to tam vstupuje do těch chlupůch. Tak, počkej, teďka dáme, že to bude holka. Ukaž jak štěkáš. Ukaž jak štěkáš. Uh, prosím tě, Marku, napiš mi, jestli slyšíš ten zvuk té hry. Jestli aspoň trošku je slyšet. Tak ukaž? Jak štěkáš? Uh, uh, uh tak. Tam to jedno se mi líbilo, prostě to jedno. Kde to bylo? Ještě. To už je moc, to už je moc, šmankote. No tohle, tohle to, tohle to, dobře. Šupito, dupito. Uh, šupito. Dupito, tak. Super, to máme. Teďka ti vybereme nějaký ty vlastnosti. Tohle odkliknu nebo si to vyberu sama. Že ano, tak budeš určitě chytrá. Že ano. O, počkej, teď by to zmizelo. Dobře. Tak budeš chytrá, budeš hlasitá. Dobře. je bomba. To je bombička. A budeš určitě stopařka. Uh, koukneme se na nějaký ty animace. Mně se to strašně líbí. Když to paška O, oh, to je kouzelný. Počkejte, já to na chvilku vypnu a kouknu. Co je to? Lekává ukaž. <laughs> to je mazec, tak. Šup uh, uh, uh. Jo, jo, je to slyšet tak akorát, tak super, já jsem večer totiž nastavovala tady na streamu ty alerty a prostě jak to funguje, nebo mě strašně mrzelo, že jsem už dvakrát dostala donate prostě a ty lidi neměli z toho takovej ten zážitek, jako jsem ho měla já, jo, a neslyšeli ani, když by chodili nový follow, a tak a včera večer jsem to tady na streamu nastavovala, takže pokud jste koukali, doufám, že jste se nelekli, jako nebo jsem byla stíšená, akorát po zadní chvilkama hrála televize a chvilkama jsem vám jako říkala, že upravuju nastavení OBSK. Takže snad jste se nelekli. Já si pustím ještě nějaký ty animace. <tězvící> To je mazec, to je mazec, co peciválka, ukaž, já už mám stejně vybráno, jo, hůňatá, ukaž, ukáž, uh, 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 prostě ukaž, ještě mi ukaž nějaký, uh, potom nezávislá, o, oh, dámička, paní dámička, prostě paní dámička, nenažraná, no jo, jasně, miska s granulema, že ano, miska s granulema, to jistý, peciválka. O, oh, no jo, ospala, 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 zíváš. Dobře, uh, potom ještě, co jsme nekoukali, hravá. O, oh, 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 taky rostomilý, A co aktivní? Já, no jo, jako náš kocour, prostě jako náš kocour koblih. Uh, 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 potížistka. No jo, jasně, kaká tady, no, na veřejnosti prostě kaká, no. To je hustý, třustý, no, musí kakat. E, potom ještě zkusíme přátelská. Jaj, to je rostomilý. <laughs> to je mazec. E, potom stopařku jsme zkoušeli. Tvrdohlava, ukaž, ukaž. Jaj, jak úplně prostě odvrací tu hlavu, ne. To je hustý, třustý. To je hustý... A věrná ještě. O. <těk> tak co jí dám? Jako to třetí. A jsem říkala to stopařka. Tak. Super truper. Takže máme naru. Hotovou. Ještě to příjmení prosiminku. Víte co? Tak já ho vymyslím sama. Já ho vymyslím sama. A, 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 nevím jestli udělat ještě holčičku ještě udělat prostě její dceru. Vyber, vygenerujeme její dcerku. Tak příjmení budeš, vybereme nějaký hustý třustý. Skoč do polová, to jsem už někde točila. Hocová, to taky nic. Černochová, to radši ne. Pražáková, Slováčková. Němcova, já si připadám jako s nějakým tom starým filmu, jak byly ty černobílý filmy a jak tam ty učitelé vždycky říkali Němcová, Horáčková, e, Minaříková, Dolejší, Uhlířová, Ktabuli a takový prostě. Na, na to si strašně moc pamatuju prostě. E, vydržte momentos, e, vydržte momentos, za chvíličku budu zpátky. Tak, jsem e, zpátky. Dobře, dobře. <coughs> Taťka něco potřeboval, tak jsem si musela odskočit a rovnou jsem si odskočila i na cígo. Tak, jsem zpátky. E, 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 vítejte tady na streamu. Tak, e, vytvoříme jí dceru. Jak se to zase dělá? Takhle a generovat. Šup. Je, doufám, že mi nespadne hra. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Fú, dobrý, nespadlo to. Fú, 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 fú. Už jsem se lekla. Uděláme jí holčičku. Počkat, já potřebuju ho. Jo, dobrý. A budeš teenagerka? Ne, budeš eh, dítě, prostě protože děti mají možnosti a teďka jí náhodnou, náhodnou holčičku vy vygenerujeme. Ukaž se. O, oh, koukneme ještě dál, koukneme ještě dál, ještě nějakou. Já asi snížím trošičku ty detailíčky, protože to trošičku malíčko dělá lagy, co snížíme. Třeba tady to, šupito, dupito, snad už to bude lepší, snad už to bude lepší, tak šupito, dupito, tahle ta je, hezčí než tamta, ale ještě koukneme na jinou, ještě kouknem, ještě kouknem, no, s čepičkou tě fakt nechci, s čepičkou ne, šup, o, no, tahle ta je divná ještě víc, já chci nějakou rostomiloučkou holčičku, je, ta čepička, o, tak to je bazec, hustý, třustý, hustý, třustý, tak, ještě jinou, ještě jinou, No, tuhle tu asi dáme. To je pěkný, ta je pěkná. Tahle ta cerečka, ta vypadá dobře, ta vypadá pěkně. Tak, e, necháme ti teda tuhle. E, můžete teďka rovnou... Aha, my jsme ještě u ty Siminky nedali to příjmení. Jo, necháme jít Cáklová. Dobře, ono si to vybralo samo. Dobře, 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 takže ty budeš taky vybírejte jméno pro holku. Vybírejte jméno pro holku. Tak, jdeme tě upravit. O, vypadá docela fakt pěkně. A já jí změním určitě oči. Určitě jí změním oči. Oči, oči, oči. Ne, tohle to nechci. Já hledám tamto, já hledám tamto. Kde to bylo, sakryš, pakryš co takovýhle, jo, dáme tě takovýhle oči, o, ta je fakt pěkná, ta cerečka. ta vypadá opravdu moc dobře, nechceš holčičce dát modré oči, myslím, že by jich víc, jo, už jsem dala, už jsem dala, tak, super, a ty vlásky nechám, akorát tady změním ty řasy, Uh, změním ty řasy, kde to zase mám tady, uh, ne, to není ono, to není ono, šmanko, tak kde to mám, jo, aha, ono se to uh, nedá udělat, aha, tak to je blbý, počkat, možná tady, možná tady to bude, uh, jo, uh, tak, to je blbý, flaflblbýs, flaflblbýs, co tohle, flafl blbý. Já nevím, prostě já nevím, co tohle, uh, no tyhle ty jsou cool, ty nechám, ty nechám určitě, určitě, ty už nejsou flufflblbís. Obličej do toho nešahám, oblíčej nechám, aby ho měla po matce, koukneme, jaký tu jsou vlásky, já možná jí nechám i tyhle, jo, uvidím, ale ještě juknu, kuknu, třeba něco, prostě třeba něco najdu. Tohle to určitě jí dávat nebudu. Ho, ona má naušnice, hustý třustý, ty dolů, naušnice dolů. Tohle jí sluší. Tohle to jí nechám. Prostě. Takový mikátko, to jí nechám. Prostě. Ještě ale kouknu, třeba najdu. Ne, tohle to je rostomilý, prostě. A budu jí všechno ladit do modra to oblečení. Wow, tohle ji nechám, když je na venkově, ne? Tak, super truper, e, jdeme ji oblíct, jdeme ji oblíct. Tak, ukaž, co máte v tom balíčku. Život na venkově, ukaž, ukaž. Tak, my si to vygenerujeme. Ukaž se, co tu máš, holka zlatá. Ukaž, v jakých to je barvách no, to je divný, ale to ne, to ne, to fakt ne, pomoc. Co tohle, uh, co tohle, ukáž. Ukaž se mi, ukaž se mi, ukaž, šupi to, dupy to, to je divný, to je divný, to je divný. Tohle jí ale zase sedí k tomu šátku, dej si pryč ty náramky, prosím tě. Tohle jí sedí k tomu, k tomu, k tomu šátku, já bych jí to docela i nechala. Já bych jí to docela... vymýšlejte jméno pro holčičku, jméno pro holčičku. Tak, a k tomu ti dám uh, tady ty bodky a nejsou modrý, ne? Tak ti dáme bílý, bílý, bílý. Ty modrý by byly až moc takový divný, blivný. Tak, teďka každodenní oblečení. Hele, brejličky sundej, prosím tě, brejličky sundej. Šupito, dupito. Aha, tady musím vyměnit zase ty oči. Šmankotos, Mendozos, tady musím vyměnit ty oči, jaký jsem dávala, jo. To musím odkliknout, tohle. Šup, to byly tyhle oči, jo, tyhle. O, uh, Alice, dobře, dobře bude, Alice, super, děkuji moc za jméno. Super tak bude Alice. Jinak bychom si mohli tady na streamu někdy zahrát i Alenku v říši divůch. Co vy na to říkáte? Někdy bychom mohli, někdy jsme mohli. Mě to opravdu tady na tom streamu baví víc normálně než na YouTubeku. A nebo Aneška, už jsem dala Alice, už jsem dala Alice, tak teďka, co ti dáme jako každodenní, každodenní, já si to tadyhle vypnu a jdeme ti hledat nějaký krásný oblečení. Počkej, tak vždycky se mi strašně líbilo tohleto pro ně, jo. A já jí to možná i nechám, to se na venko vhodí, tak a teďka ti k tomu dám nějaký kraťasy, počkej, vydrž, tak super. E, v jakých barvách jsou? E, budou tu modrý? Ne, to vypadá divně blivně. To zase se nehodí k tomu šmankoté. Šmankoté, co tohle? Co tohle? Máš to modrý? To je divný, to je divný, to je vyblitý, to je divný. oh. oh, oh. Tak, co tohle? to je bílý. Já potřebuju nějaký takový hnědý a nebo, hele, tohle je krásný, wow, to ti nechám, to ti k tomu sluší úplně, prostě, wow, a změním jenom barvu tady bod, bodky se mi líbí taky, tyhle ty bodky, tak, dáme ti tyhle bodky, super truper, mm. dáme ti, Alice, tyhle ty bodky, Uh, tak, bodky, bodky, do robotky, tak a jdeme dělat sportovní, jdeme se vrhnout na sportovní, tak, co ti dáme, co ti dáme jako sportovní, počkat, uh, no, nechám asi tuhle kategorii, kategorii, tak, ukaž, co tu máš, ukaž, ukaž, klučičí ti dres určitě dávat nebudu, to fakt ne, uh, tak, šupito, dupito, uh, Tohle to kdyby bylo modrý, O, už jsem to našla, ještě kouknu, jak vypadá tohle, e, to je takový divný, už, co tohle, no, tohle ti nechám, tohle ti nechám a dám ti k tomu jiný ty kraťasy, dám ti k tomu jiný ty kraťasy, tady ti možná budou slušet tyhle ty bílí. hele, ponožky si dej dolů, jo, to jsou bodky, dobře, dobře, tak, koukneme se, Uh, jaký by byly dobrý boty, tyhle ty možná, ale ještě kouknu, jaký tu máš další ty boty, uh, to je, jo, tohle jí asi, ne, to mi nesedí, to mi k tomu nesedí, to je divný, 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 co tohle, U ukaž, ukaž, ukaž se mi holka zlatá, ne, to je divný, to taky ne, šmankote, ještě kouknu, ještě kouknu. Uh, co tyhle bodky, to už vůbec. No, i když možná, možná hola, hola, hej, dobře, dobře. Tyhle dáme, ty dáme, ty dáme určitě. šupito, to, <coughs> Tak tyhle bodky dáme. Bodky, bodky do robotky. Uh, tak na spaní. Tak ukaž, co tady máš na spaní. Uh, koukneme na celý. Uh, ukaž můžu, jo, odkliknout tohle. Tak, co tu máš na spaní? Můžeš spát v ručníku. Ne, nebudeš spát v ručníku. Nebudu tě trápit. Uh, v ručníku fakt spát nebudeš. Neboj. Co je tohle? Uh, to je jako košile, to vypadá spíš jako šaty. Uh, co v župánku? V župánku taky ne. Ještě kouknu na trička, jaký tu máš na spaní. Na spaní trička, na spaní trička. Možná tohle ti dám a k tomu uh, nějaký gaťata. Nějaký gaťata, tohle je divný, to ne. No, takovýhle nějaký, kdyby byli světlejší, to je divný. Takovýhle na spaní. <laughs> Právě, že tohle by bylo pěkný, kdyby, když ona tam ta modrá barva na tom prakticky trochu je, že ano, ta kitka, rokitka. E, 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 hola, hej, hola. <laughs> Dobře, konečně máš e, další live stream. Moc jsem se těšila. Děkuju, děkuju a vítej tady na streamu. Zdravím tě, zdravím tě, dneska teďka dopoledne hrajeme simíky a odpoledne buď ještě chvilku zapneme simíky a nebo zapneme Minecraft, dej si dolů ty papuče, dej si dolů ty papuče, dobře, tak šupy to dneska vařit nemusím, ale v 11 hodin musím na poštu, takže tak, tak teďka na večírek, oh, tohle jako by si si brala na večírek, na to zapomeň, šmankotos. Mendozos, hele, mně se tam líbily kalhoty, mně se líbily kalhoty, prostě ukaž, ukaž máš je modrý, uh, ty jsou divný blivný, prostě, <laughs> kdyby byly modrý takový, prostě tyrkysový, jo, taky je dám, ale nejsou, tak vydržte, já ještě skočím sem a kouknu, co by ti bylo fajn na večírek. Hele, tohle je cool, ukaž, já potřebuji to do modrý sladit. Tohle je až moc provo provokativní. <coughs> Pardon. To je až moc provokativní. Tyhle ty šaty jsou fajn. Ty jsou fajn docela. Ukaž ale ještě tady ty. Tohle je až moc barevný. Ukaž v jakých to máš variantách. Holka zlatá, boubela tá. Ukaž, ukáž. Uh, uh, uh. Uh, nemám ráda pošty. Vždycky čekám obrovské fronty, než přijdu na řadu. Je to opravdu stresující. Taky nemám ráda pošty, ale já bydlím uh, v takové obci. A prostě tady máme takovou malou poštu. Takže sice tam třeba chviličku čekáš, ale... Hodně se mi stane, že přijdu a zrovna tam nikdo není na té přepážce, takže to je fajn, tyhle šaty určitě ne. Já přemýšlím o tihle, ještě kouknu na jiný, ukaž, jak by to vypadalo, tohle je hnusný, třusný. Tak, co tady ještě je za zjevy, za šaty, tohle už vůbec, to už vůbec ne. Tak, ukaž Tyhle, ty mi přijdou zase obyčejný, takový obič, takový o ničom. Já už mám vybráno. Kde to bylo? Já už mám vybráno. Dáme jí tady ty, prostě. Ty se mi líbí, ty se mi líbí tyhle šaty, ty se mi líbí. E, vítám čtyři lidičky na streamu. Doufám, že se vám líbí stream, aspoň trošku maličko. E, ještě boty, ti k tomu musím dát. Ještě boty. Tohle je divný, teda to ne. Co takovýhle nějaký, to je i ta barva. Jo, tohle ti dám k tomu, to bude paráda. Tak, dovody, dovody, dovody. Tohle by si chtěla jako brát do dovody, jo. Na to zapomeň. Ještě ten náramek, šup, dobře. Tak, šupky, dubky, ukaž, co tady je dovody. Nic moc, teda, nic moc. Co tady? Bude tady něco lepšího? Ne. Ach jo, tak musíme vybrat z tohohle. Ukaž, ukaž tohle. Je takový divný, Sakryš. Hele, tady to je v jiných barvách. Tady to je v jiných. Tohle ti nechám. To ti hodí se k tomu šátku. Vždycky se mi taky stane, že u přepážky je nepříjemná a arrogantní paní, kterou ta práce očibitně nebaví a vždycky mi dokáže naprosto zohavit celý den, mám to taky tak, tady spíš jsou drbny, prostě sedí tam na té poště nějaká drbná a kouká na tebe vždycky prostě divně blivně, jo a hlavně se ty pošťačky střídají jako na páse, takže tak, e, co máme na teplé počasí, hele, ty šaty se mi docela páčí, ty šaty se mi docela páčí, kde jsou, kde jsou, ukáž, v jakých to je barvách, Možná, ještě ale kouknu, jaký máš oblečení tady na ven, co tohle to s kočičkou. Jo, to ti dám, možná, ještě kouknu. Třeba se mi zalíbí něco jiného ještě. Uvidím, uvidím. Tak, co tohle? Ne, líbí se mi kočička. Můžu dát dolů ten náramek? Ne. Aha, mně se zase nelíbí, že máš ten náramek holka moje zlatá, počkej, takže to ti sundám. Já jsem ráda, že můžu takhle s váma komunikovat prostě. To je pro mě strašně moc tohleto. E, dám ti tohle, ne, to je moc vyzývavý. Do prkinka borovýho já potřebuju, já potřebuju něco, něco, něco prostě. Šmanko to s dresí dávat nebudu. E, dáme ti kočičku a basta fidli. Ještě kouknu sem nahoru, dáme ti tu kočičku, stejně jsem to chtěla od začátku a k tomu ti dám nějaký kraťasy, nějaký kraťasy, ukáž, ne, to vypadá divně, hodně divně, no to je tričko na houbičky, no, to je tričko prostě na houbičky, tak, šupito, dupito, tak, vybereme něco jiného. Já musím si stáhnout nějaký oblečení. Zatím mám jenom kosmetiku staženou. Šup o, že by si byla dalmatinka, to ne to ne. Proto na poštu chodí častěji můj manžel, jsem moc ráda, že to pro mě dělá, protože jinak bych se z toho zbláznila. To máš teda šikovného manžela, to já musím si na poštu chodit sama i nakupovat a tak. Joška tedy je teďka v práci a prá v práci končí o půl třetí a stává už ráno vždycky o půl pátý, takže tím pádem se zbudím i já a už nemůžu třeba spát, proto taky ty streamy třeba někdy budou už i ráno, jo. Takže tak... Uh, co tohle? To ne, to ne, to ne, to ne. Tohle to už vůbec, počkej, ale kdyby to bylo v nějaký takový... Ne, to je spíš někam na plaž, já si nemůžu vybrat. To je uh, prostě něco, já si nemůžu vybrat. V jaké barvě je tohle? No, tohle ti dám a bude to. Ještě kouknu, v jaké barvě byly ty kraťasy. Ukáž. Bílý, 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 hmm. Tak tohle ti dám, a, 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 to ti dám, to ti dám, tak šupito dupito, ještě k tomu nějaký pantofle změníme barvu určitě, tak jo tohle to ti hodí se, tak a teďka na zimu, tak sundáme ti brýličky má pan no, tak jinak promiňte, je, já se by tam nezměnila ty oči, tak to ještě dozměním. Promiňte, že říkám furt, moje pánno, já miluju polský youtuberky a miluju polštinu, miluju ten jazyk, rozumím tomu jazyku a nekoukám se na českým YouTube skoro na žádný youtuberky, já sleduju prostě hlavně polský youtuberky a sleduju jejich let's playe, anebo i na Twitchi prostě tak. Já ji musím změnit ty oči, to se musím tam vrátit zpátky, šupito, dupito, e, tak, tady tyto byly, jo, e, kde se naučila tak dobře polsky, e, takže manžel je slovák, jo, a potom nějak jsem zkusila na YouTubeku jednoho dne, dát polský video a jako zjistila jsem napřed, že oni mají hodně těch slov českých, třeba vánočnímu stromečku říkají holínka, prostě jo, to je taky hrozně bezva, jo, prostě e, a tak jo, že fakt kdybych jela do Polska, tak se tam bez problému, já ji opravím ty oči, abych na to pak už nezapomněla. Kdybych jela do Polska, tak se tam domluvím úplně s přehledem. To Joška, ten zase tomu nerozumí, že ano, ale Joška je slovák zase, že jo. Takže a potom, když uh, jdu streamovat nebo natáčet, tak se mi stává, že občas padnou nějaký slovenský slovíčka, občas nějaký polský slovíčka, prostě a tak a tak. Super truper lidičky, ale vy nevíte, jak mě to tady na tom streamu strašně moc baví a víte proč? Že s váma můžu komunikovat, že vidíte moji náladu, jakou mám náladu, když natáčím videjko na YouTube, tak ho musím stříhat. Teďka prostě takový nějaký momenty, když něco opakuju, tak to musím prostě vystříhat, že ano a takhle vidíte tady na tom Twitchi ty moje nálady, jo, a to je fajn, jo. Někdy umím být taky pěkně hubatá, že ano, e, někdy padnou i z prostý slovíčka, že ano, žán, mě uletěly vlasy, no a prostě cítíte moje smutky, moje radosti, dělím se s váma o zážitky, že ano, vy mi pomáháte ve hraní a tak. To je pro mě úplně úžasný, jo? Proto ten Twitch... A vlastně tady na Twitchi člověk zapne stream a vypne ho, kdy chce. Může hrát, jak dlouho chce, kdy chce. Jenom přijdeš k noťasu a zapneš stream a jedeš, a jedeš, a jedeš. Prostě. A když tě to přestane bavit, tak odejdeš. Prostě. E, e, e. Takže to je takový můj názor. Tak ještě tady... Změním ukukadla, ještě že mě to napadlo, ještě že mě to napadlo, eh, tak, málem jsem už zapomněla, tak, no a teďka jdu oblíknout, tak, eh, eh, moje pane, no, co ti dáme, co ti dáme, eh, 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 tak, eh, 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 co ti dáme, co ti dáme vítejte pět lidiček na streamu, děkuji, že koukáte, že tu jste, že vás to baví, dneska hrajeme v simíky, možná odpoledne dáme Minecraft a nebo ještě simíky, uvidím, uvidím, tak co ti dáme, ukaž co máš v kompletech, já jsem vlastně uh, ještě ty oblečky moc tak nějak neproskoumávala, ukaž uh, v jaké je tohleto barvě, divný, blivný, fujky, fuj. Ukaž, co máš tady na zimu. Hele, tohle je docela fajn. Ukaž, ukaž. Mm, růžovou ti dávat zrovna, ale nechci. Šmankote. Šmankote, šmankote. Mm -mm. Ukaž, ukaž, co ti dám, to je těžký. Ukaž tohle, máš to v nějaký ještě míň modrý, v míň modrý, ne já vůbec teda netuším, co ti dám, holka zlatá. Co tenhle svetr? Jo, dám ti svetr, bude to OK. Tak, k tomu by ti možná slušily tyhle kalhoty a vyměním ti bodky do jiný barvičky. Ukáž. Jo, tohle to ti sluší, to ti sluší. Maruško, jak snášíš tato vedra? Je to pro tebe příliš, nebo si Užíváš sluníčka? Hele, já moc sluníčko nemám ráda. Prostě, já mám ráda, když je tak příjemně, trochu zima a trochu teplo, protože já trpím migrénama a často mě bolí hlava, víš, takže prostě máme před barákem terasu, jo, takže sednu na terasu, máme slunečník, takže třeba dopoledne nebo tak je pohodička, ale kdyby mělo být moc velký vedro, tak mám hned migrénu. Z toho, že ano, prostě takže, takže vedra to nejsou pro mě, ale třeba v Chorvatsku nebo někde u moře, když jsem, tak tam mi ty vedra nevadí, tam mě hlava nebolí. Takže máme tady simiky, já vám je ještě jednou ukážu. Jo, takže máme tady Kláru Cáklovou, tak ukážu vám ji takhle zblízka myslím, že se mi docela, docela nakonec povedla, ale vůbec jsem nevěděla, co a jak. Ještě ji trošičku tady zmenším. Takhle máme tady Kláru naší. Tak, super, ukážu vám, jak jsem ji oblékla. Ještě tohle, tohle to je každodenní oblečení. Jo, prostě na venkov, že ano. Tady to máme... Uh, co je to zase za oblečení formální, jo, takový tepláčky a taková venkovská, sel, selkovská, prostě blůzka, tady je sportovní oblečení, sportovní, tady máme na spaní, to se mi dala něco takového. tak potom tu máme na večírek, takovýhle růžový šatky, máme tady na plavání, takovýhle plavečky, Máme tady na teplé počasí, tohle se mi líbí úplně nejvíc, v tom mi to moc sluší. No a na zimní počasí se mi vybrala něco takového, že ano. No a potom tady máme pejská nara, je to fenka a strašně jsem si ji zamilovala prostě, jako já, ona je taková originální, ta nara, jak je puntikatá, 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 prostě... Takže tak, takže tak. Mm, mm, mm. Takže tak. To je na ráno. A jako třetího člena tady máme Alici. Já si budu muset zapamatovat ty jména, jo, kolikrát budu muset koukat na ty jména. Jo, a ještě Alici musíme vybrat vlastnosti a uh, té naší Simince Kláře musíme dát oblíbené věci, co má ráda a nerada. Že ano, takže Alice vypadá zblízka takhle je vygenerovaná dcera. Je vygenerovaná dcera vlastně e, kláry. Tak e, jako každodenní oblečení má tohle. E, jako formální má tohle, to se mi strašně líbí. Jako sportovní má tady toto. Na spaní jsem jí vybrala tady toto, aby nebylo moc horko. Na večírek má takovýhle šaty obyčejný s mašličkou, že ano, na plavání má takovýhle plavky, takovýhle, takovýhle. Potom na teplé počasí má tohle, lepšího jsem tam nic nenašla. A na zimu má tady ten svetřík. Teďka jí půjdeme vybrat... Nějaký prostě ty vlastnosti a abstrakci, nebo jak se to jmenuje, e, jo, to jsem četla, tak to, šupito to, no a co, jak se máte vy, jak si užíváte dneska, pondělí a dopoledne a tak, co budeš, co budeš, e, zaměřená umělkyně, potom e, divoš, divoká roštějda, e, nebo geniální dítě, a nebo kámoška první třídy, budeš hele geniální dítě, že ano, a tak a tvoje oblíbená barva bude modrá, že ano, líbí se jí modrá a nemá ráda třeba, nemá ráda žlutou, dejme tomu, jo, tak, šupito, hudební žánr, Ona bude mít e, ráda nějakou dětskou. Hudba z rády a úkolé bavky. Tohle budeš mít ráda dobře, dobře. Tak, e, potom tu máme ještě co. Jo, a nebudeš mít ráda. Třeba třeba co nebudeš mít ráda. E, popovou hudbu, já nevím. Já něco jo jo, a retro hudbu nebudeš mít ráda, nebo jsi přece jenom mladá a nechápeš tu naší hudbu, která se nám líbila, když jsme byli prostě mladí. Tak, koničky a dovednosti. Tohle tu ještě nedávno nebylo. Děkuji za optání, mám se dobře, odpočívám po včerejší noční směně. Nejde mi usnout, jsem ráda, že právě streamuješ je to dosti uklidňující a cítím se potom velmi dobře. Je, tak děkuju, děkuji za ty slova, moc si toho vážím, opravdu děkuju, děkuju. že někomu takhle může můj stream udělat radost, Děkuju, děkuju. Tak, co budeš mít za koníčky, ty brdil, já vůbec nevím. Budeš si ráda zpívat, že ano, budeš možná trochu rybařit, neplechu stoprocentně budeš dělat. A mohla bys si hrát na housle, viď? Taky. A to je asi všechno tady. Z toho a teďka, jak jako mám vybrat, co nemá ráda. Dobře, tanec, snowboard, varhany, lyžování. Hele, ještě komedii budeš mít ráda určitě. A, a hraní her, to stoprocentně. No a to asi stačí. Teď ještě ti vybereme, ještě ti vybereme e, nějakou vlastnost. E, co budeš, co budeš. Já vůbec nevím, co je to tvořivá. Ne, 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 ne. E, budeš taková truhlička. No, dobře, budeš truhlička. No a já ještě se musím vrátit tady ke kláře a upravit, já ji oblíknu do něčeho jiného. Prostě tohle to se mi nelíbí. Tak, dám ti tohle, šup, no a teďka mi ukáž, co budeš mít ráda. Hele, ještě se mím, jo, tohle to jdu vybrat. Tak, jo, ještě styl, aha, budeš, tvoje oblíbená barva růžová, to je jasný, růžová, růžová. A, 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 růžová, růžová. Tak, vítejte čtyři lidičky tady na streamu. Tak, a, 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 tak. Růžová bude tvoje oblíbená dobře a barvy budeš mít ráda všechny. Ty jo, asi jo. E, potom hudba, určitě retro, kde to bylo e, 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 metalová klasická, kde jsem to viděla? E, retro hudba, e, protože já taky miluju z ty staré písničky. Určitě potom. E, e, e. Romantická hudba, popová to nic, ostrovní hudba určitě, já myslím, že to stačí, ne? Tak, koníčky, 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 je, ty tuhom, taky zpívání, budeš si zpívat, zahradničení stoprocentně, vaření, a, a, a. robotika, rybaření, a, a, a. možná budeš i psát. Pečení, uh, malování určitě, určitě, uh, lyžování kytara, uh, kutilství, to ti dám taky, hraní her, uh, co ještě tu máme, herectví to nic, fotografování, atletika nic, dobře a co je to styl, co je to styl, jako co můžu vy... By vybrat tady, jako, jaký se ti líbí styl, prostě halo, zahraniční styl, hele, do toho se hrabat radši nebudu, abych něco zase nevyvedla, tak, simiky máme vytvořený, já si na momentiček teďka na malou chviličku, na pidi chviličku odskočím a potom ještě si je trošičku zabydlíme, potom si je trošičku zabydlíme, budu tady Tak jsem tady zpátky. Musím vám něco říct. Teďka jsem byla pustit ven Pejsky. Jo, už ale jsou vyvenčený, takže v pohodě. No a prostě šli tady nějaký lidi a měli sebou Pejska a on se prostě strašně hezky jmenoval. Ten chlápek na toho Pejska volal Varneso. Prostě Varneso. <těkujeme> to mě pobavilo docela. Tak co budeš mít dnes na oběd. Já dnes u udělám uh, vepřok knedlo To jsme měli o víkendu. Uh, hele, a taky jsme měli řízky. Uh, no a já takhle, když Joška uh, prostě dřív chodil z práce na oběd, protože dřív měli hodinovou pauzu. On jezdí do práce na koloběžce, prostě. No a když měli hodinovou pauzu, tak to měl domů kousek, tak prostě jsem vařila, že jo, aktivně, prostě. No ale teďka, když přijde z práce v půl třetí, tak nemá hlad, protože si do práce chystá ráno svačiny, takže prostě já vařím až tak někdy ve dvě hodiny a dneska budu asi dělat, asi budu dělat čočkovou polívku, hele. Prostě asi budu dělat čočkovou polívku, protože to má rád. Takže asi tak. A to bude mít na dva dny. Takže tak, takže tak. Uh, uh, uh. Tak, máme hotovou rodinku a my už teda je půjdeme někam nastěhovat. Šupito, dupito, takhle vypadá naše rodinka. Takhle vypadají bobánci. Tak šup a půjdeme je někam nastěhovat, tady to načítání mě vždycky strašně moc vadí, jo a co budu mít k obědu, hele asi jenom sejra, si dám takovej ten slovenský, takový ty pletánky, korbačiky se to jmenuje, já to mám strašně ráda a zamilovala jsem si to jídlo a já moc nejím, ještě jsem třeba nesnídala vůbec a takže si k obědu dám ty korbačíky prostě tak a vařit budu až tak po druhé hodině. Dáme si jaro, dáme si jaro, šup, tak a kam je nastěhujeme? Určitě tady do toho nového města, určitě sem, určitě sem. A kam je nastěhujeme, šmankote, počkat, tady je asi jenom pár volných domečků, Hmm, tady nemůžou, jenom tady. Šmankote, tady se nedá nikam nastěhovat, jenom tady a to máme prostě v let's play, tenhle barák upravený. No, tak si ho předěláme znova, že ano. Tak si ho předěl... A nebo postavíme vlastní? Napište, jestli mám předělat tenhle barák a nebo jestli mám postavit vlastní barák. Schválně, napište mi to. Tak, vítejte šest lidiček tady na streamu, dneska hrajeme simíky, tak já nevím, postavit vlastní domek, a nebo předělat tenhle domek. Napište mi to, čete prosím do četu, ať vím, ať vím, já se zatím tady pokochám, co tady máme, všechno hezkýho. Stará mlinánská vesnice, dobře, šupito dupito. Uh, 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 já potřebuju, potřebuju vědět, jestli postavit nový barák, anebo jestli změnit tady ten barák. Uh, Napište mi to prosím do chatu. Prosím, prosím, ať vím, ať vím. Uh, teoreticky moje stavěcí schopnosti to radši nechci znát. Takže já teda kupuju tenhle barák uh, zařízený a budu ho teda přestavovat trošku, no. Trochu ho udělám obrazu svému, trochu jo, trochu jo, než začneme hrát. Takže trošičku ho přizpůsobím, tak trošičku jo, trošičku jo. Tak, šupito dupito, já se ještě napiju, než to načte. Já se ještě napiju, než to načte. O, ten Pejsánek, wow! Koukněte na něj, jak je sladoučkej. Prostě koukněte na něj, to nemá vůbec chybu. Lepšího Pejska jsem si vybrat nemohla. Úplně mě okouzlil, očaroval, očaroval. Tak, já si musím na ty jména zvyknout. Klára a Alice. Dobře, ale my se vrhneme napřed na ten barák. Napřed se vrhneme na ten barák. Uh, v let's play to mám teda hezčí, jako, pomoc, pomoc, moc se mi to teda tady nepáčí, teda vůbec, <coughs> teda vůbec, dobře, no, tak já na to vrhnu, já se na to vrhnu a trošičku vám to tady vylepším, jo, tak, trošičku, jo, uh, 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 čím začnem, tím, že tady ten stolek dáme do ten dáme do tak udělám určitě, no jo, hele, tady bude mít pokoj ta, uh, jak se zase jmenuje ta holčička, uh, tady bude mít pokoj Alice a tady Klára. To je úplně ideální, prostě tak, uh, změním určitě postel, šupito dupito, změním postel, tak teďka budu chviličku tady předělávat barák, uh, já si vygeneruju teďka ten nový balíček život na venkově, šup, tak šupky, dubky a tady prostě podle toho budu stavět, že ano. Tak podle toho budu já tady teďka stavět. Je tu nějaká postel? Jo. Bezva, bezva, uděláme ti, počkej, ty máš ráda růžovou. Takže tobě bychom mohli dát takovouhle postel, wow, to je fajn, ta se mi sem hodí. Uh, uh, uh. Uh, tenhle jsem stejně chtěla vybrat, vidím se mi. Super truper, no jinak prostě moje stavění by bylo na bodu mrazu. Možná tady slyšíte štěkat hafiky a ty stolečky dám taky pryč. Tak, ty stolečky dám taky pryč. Uh, koberec taky předělám, no budeme rekonstruovat. No, prostě tak, tahle postel je fajn. Tohle to půjde taky dopryč, celý budeme, tohle světlo taky, já dávám takový ty stropní světla, takový ty stropní, takže počkat, kde zase jsou světla, šmankotos mendozos, kde máme světla, šmankotos, a, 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 a. takže teďka musím chviličku odejít tohle a najdu to svoje oblíbené světlo, který používám, a teďka ale než ho zase najdu, šmajdu, tak, to je tohle světlo, dobře. A já si ho zmenším. Počkat, jak se to zase zmenšuje, takhle. Dobře, tak, ještě tady ti picnu. Světlo, dobře, ještě tady, jak to máš osvětlený. Holka zlatá, dobře, dobře. Hele, já ty světla asi už vyměním všude, abych nemusela potom se vracet. Tak, šupito, dupito, holčičce dáme. Jedno takhle nad postel, šup, a jedno ještě takhle, prostě, ať tady máme dobře vidět. Tak, teďka zase tady v obýváku, ten budeme taky kom, kom, kompletně předělávat. Prostě, já si ten barák, co jsem to zase od jeden dala, já si ten barák chci předělat nějak prostě úplně kompletně, úplně kompletos, aby jsme to měli v kompletosu úplně. Tak, šupito, dupito, takhle, takhle dáme světlo, ještě tady do kuchyně na kdyně dáme světlo, šup a ještě můžeme dát světlo někam sem. Dobře, a tohle to dáme dopryč, tohle to světlo dáme dopryč, šup. Tak, hlavně hlídací si penízky, kolik máme, když ta budu čítovat, jo, protože já si ten barák chci vymazlit, vymazlit, prostě, tak, koupelu budu řešit pak, teďka jdeme dělat ložnici, ty simince, hele, ty světla vypadají docela fajn, ty tady nechám, teďka se mi líbil z toho rozšíření, z toho rozšíření se mi líbil jeden takovej stoleček, šmanko, te, zase kde to je, kde to je, kde to je, kde to je, kde to je? tady život na venkově, tak, já potřebuju ložnici, já potřebuju tyhle ty stolečky, aha, v tomhle to není, sakryš, pakryš, sakryš, no, tak jeden ti sem můžu vláknout, takovejhle stolek, dobře, no a já hledám tamto, no, nebo víš co, já ti sem dám oba, oba ty stolečky, že ano, máme tu nějaký kytití, mytití, kytití, mytití, ukáž, jo, tohle sem hodí, to se sem určitě hodí, to ti sem dáme, takhle tyhle ty kitky, je, yeah, tyhle ty kitky, rokitky, ty ti sem dáme, ještě nějakou lampu, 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 lampičku, počkat, to musím zase vypnout, tohleto, to uh, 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 tak, uh, lampu, lampičku, dobře, nějakou malíčka tou pidimidi lampídu, bych jí sem dala prostě, tak, Hele, lampička je jako, o, to je stromek, já myslela, že to je lampička ve tvaru vánočního stromku, no, to je mazec. co je tohle, tohle je obrovský, fů, to nic, to je obrovský, to je obrovský, to je obrovský, to nic, já potřebuju prostě, potřebuju lampušky, lampy, lampičky, hele, anebo svíčku. dáme jí sem svíčku, dáme jí sem svíčku, šup. Jako nemůžu položit svíčku, když pakryš, když Nemůžu tam dát svíčku ani tuhle lampu. No dobrý, tak budeš bez lamp. To je jedno, s tím se nedá svítit. S tím se nedá svítit. E, budeš bez lamp. Prostě no. Tak, teďka nějaký koberec, tu linku dám taky dopryč, Úplně šupito dupito, tak, aspoň na to pořádně takhle vidím. Teďka potřebujeme koberec aha, to jsou misky tak to nic, potřebujeme koberec, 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 když ho zvětším, jak bude vypadat, když ho zvětším, ne, to je moc velký šmanko, tehle, ale ono, to jsem docela tak nějak, jakoby trošičku, tak nějak maličko, prťavoučko zapadá, teďka ho nesundám, ten koberec šmanko, té, já ho tam nechci, ví, dobrý, Šup. Hele, a tady je nějaký ještě větší, když ho zmenším. Aha, to není koberec, no, tak to je fuk. E, tady máme taky nějaký koberec, takový chlupatý. E, ukáž, ukáž, počkej, tady to se dělo, dobře. Tohle to se, se mi sem líbí, to ti tu nechám, takovejhle koberec. Super truper, tak. Teďka ještě okna. Změním barvu určitě, dáme bílý, dáme, dáme bílý okna, dobře, ne, já chci bílý okna, halo, bílá počkat, šup, ne, já se tam trefím, netrefím se, dobře, trefím, dobře, dáme bílý okna, dáme bílý okna, dobře, dobře, no a teďka ještě tu almaru uděláme tady prostě. Tak, tady ti dáme almaru, šup, ukaž jaká je almara, nějaká prostě pěkná, nějaká pěkná almara, ukaž, co je tohle, to je divný blivný, co tohle, to je ještě horší, uh, uh, já chci nějakou takovou, budeme čítovat, já to chci prostě, já to chci udělat pěkný, tahle se mi docela sem hodí, docela, jo počkej, ale... Ještě, aby se ti sem vešlo zrcadlo, že ano. E, možná tohle okno dám úplně doprýč, že ano. Tak, e, ukaž, jaký tu máš zrcadla, ukaž, ukaž. E, tak, super, tohle je pěkný zrcadlo, tohle ti sem dám. Takhle, e, možná jsem to okno tam mohla nechat, že ano. E, obraz tam dávat budu nějaký nebo nebudu. Šmankote, já nevím, šmankote, šmankote. Dobrý, tak já tady ještě dám nějaký kitky rokitky teďka, aby si to tu měla cool. Možná to okno tam vrátím zpátky. Prostě to okno, ve, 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 ve to okno dám zpátky sem, šup Tak, takhle to vypadá líp, bych řekla, bych řekla. Tak, Dnesky dáme nějakou prostě teďka kitku, rokitku. Potřebuju kitití, mytití tady dát. Nějaký dobře vybereme, nějaký kitití, mytití. Tak, super truper, Tak, já kouknu, co tady bude za kytití mytití. Počkat, počkat. Já mám nápad. Já mám nápad. Tadyhle bysme ti k tomu v oknu. Mohli pověsit něco takového, ale ještě to přebarvím. Ještě to přebarvím na nějakou jinou barvu. Tohle je pěkný, tohle to takhle, takhle ti to nechám. Okay, e, e, ta barva té ložnice možná zůstane takováhle růžová, žůžová. To se mi docela líbí, to se mi docela líbí. Tahle ta barva tady. Tak, e, teďka ještě jdeme ti sem vymyslet nějaký ty kitky. Tohle to vypadá docela fajn. Tu bychom sem mohli dát. Zase ji tady přebarvím. Tak, ukáž. E, máš tady nějakou růžovou žužovou. Ukáž, tohle je pěkná kitka. Dobře, dobře. Tohle ti sem dám určitě nějakou svíčku. Určitě nějakou svíčku. Větrák ti tam určitě dávat nebudu. Nějakou svíčku ti sem fláknu. Tak, svíčka, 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 to bude někde dole, že jo? To bude někde dole, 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 ještě jedz dolů. A, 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 jaký jsou tady ještě jídlí ty svíčky? Ukaž, tohle je moc divný. Tohle je um, takový, nevím, takový prostě nevím, nevím, nevím. Ukaž, já si to posunu, kam to půjde. Uh, Nikam co tohle, uh, tohle je divný určitě, to bych tam nedávala. Ještě kouknu, co tahle svíčka, co tahle, no možná ti nechám tuhle, nevím, ještě to změním barvu na nějakou růžovou, růžovou. když máš ráda tu růžovou barvičku, vítejte se z lidí na streamu, doufám, že vás to baví tady ten stream, tak, šupito dupito ještě nějaký svíčky jsou tu, nebo něco takového, co by se sem hodilo. Něco prostě, zkusíme nějaký dekorace, hele, hodiny do každé rodiny, že bysme ti sem dali budík, budík jako jablíčko, haha, <laughs> starý nějaký hodiny, ne, to ti sem taky nedáme, mně to tady přijde prázdný, co teda ještě nějakou kytití, kytití, malinkou, prostě v květináčku ukáž tohle, jo, tohle to ti sem dám, bezva práce pana plátce, tuhle tu, ale já to chci bílý, takhle, nebo počkat, jaký to tu ještě je, bílý je lepší, a nebo ještě bronzový, nebo co, tohle to bílý nechám už tak, takováhle je její ložnice, já myslím, že je to cajtíček, že je to v pohodičce, a uh, a, uh, uh. jsem tu, ahoj, ahoj, zdravím tě tady na streamu, vítej, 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 uh, uh, V. Gredo, prosím tě, jak ti můžu když tak říkat, protože Vegredo to se, no, ale vyslovuje se to do, docela dobře, baví mě to strašně moc, uh, Maruško, děkuji, vážím si toho moc, Uh, co vážím si toho moc, že tady jste, že koukáte, děkuju za to, děkuju i, že se mnou komunikujete, takhle, uh, co říkáte na tu ložnici, přidali byste tam ještě něco a nebo byste to nechali takhle, možná já ještě přebarvím ty lucerny, kouknu, jak by je, jak by šli přebarvit, uh, to je blbý, to je blbý, to je blbý, tohle je nejlepší varianta, no. Asi takhle to nechám. Šup. E, dobře, tak já ti budu říkat, Tome, ok, budu si to pamatovat. E, e, e. Tak, šupy to, dupy to, tak. Co říkáte na tu ložnici? Přidali byste tam ještě něco, A nebo už takhle cajtíček? Já myslím, že ta stěna k tomu ladí, docela ta stěna, tak tomu ladí. Teďka se vrhneme na ten pokoj té holčičky. Teď určitě přebarvíme stěny, já budu čítovat, protože já si to chci tady postavit podle sebe. Hele, zrcadlo tě tu možná uh, nechám, ale dám ti ho sem až díl. Uh, postel kouknu, jestli je tu nějaká lepší. Určitě, tohle to dám taky pryč. Super, tohle to dám taky pryč. E, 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 tak jo, ložnice, dobrá, děkuju, hezká ložnice, děkuju, Zuzko, děkuju, děkuju, tak, teďka uděláme barvičky, já to potom sladím podle barev, já potřebuju vybrat teďka nějakou tapetu modrou, nejlépe prostě tej holce do toho pokoje, co tohle? Uh, to je bílý, to je takový divný, blivný, to je bílý, tohle to taky ne, tohle je moc modrý, v tomhle já jsem vždycky strašně vybíravá, jo, prostě mě trvá, vždycky než vyberu tu tapetu, prostě, no, v nejhorším případě, v nejhorším případě si tady připravím takhle tohle, v nejhorším případě, jo, to bude nejhorší varianta, uh, co máš ještě tady v malbách? Prosím tě, co je v malbách? Ukaž, ukaž. Ukaž, ukaž. To je divný, to je do kuchyně. Nebo do koupelny někam. Co tohle, co tohle? Šupito, dupito. Tak. E, to je otřesný. Pomoc, pomoc, pomoc. Tak. Co tohle? Tohle je pro malý děcka zase moc. To mně přijde už takový... No, no, no. Možná... Já nevím, prostě, ale ta tráva, to už je přece jenom větší, ta holčička. Tohle už je lepší, bych řekla, tohle už je lepší, jo. Varianta. Hele, uh, tohle to ti dám do pokoje. Půjdeš mít holka zlatá, takovýhle, moje panno, takovýhle pokoj. Prostě, uh, ukaž, jak to vypadá. Nevím, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Tak, to se mi vůbec nelíbí, kolik máme hodin. Ještě tak čtvrt hodinky budu streamovat a potom musím na tu poštu letět. Ale odpoledne e, budete chtít simíky, anebo budete chtít Minecraft. E, jak budete chtít? To je ten e, Natálky pokoj. Jo jo, přesně. V live streamu má tenhle ten pokoj natálka. E, jinak videjko nový na YouTube bude ve středu. A budou to simíci. E, tak. Tak ale mě baví víc to streamování prostě, než natáčení videí na YouTube. Prostě můžu takhle s váma komunikovat, můžu vám odpovídat a tak. Mně se to nelíbí prostě, mně se to nelíbí vůbec. Šmankoté, pomoc, pomoc. Já bych jí vybrala něco úplně jiného, Co tohle, co tohle, to je až moc divný, co tohle. Uh, to je divný, to ne, to ne, to ne, to v žádném případě. Proč tady je tak málo těch barev? Šmankotos, Mendozos, proč? Já vůbec nevím, co jí mám dát. Co tohle? Uh, to je divný, úplně, to je divný, úplně. Co tohle obyčejný nějaký modrý, prostě, když má ráda tu modrou. Uh, já nevím, tohle je ještě otřesnější. Možná nakonec opravdu nechám tohle, to, co tohle. Ukaž, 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 Ukáž, jak to vypadá. No, tohle to má potenciál. ukáž. tohle. Ne, to je takový moc světlý do prkínka borovýho, to ne, to ne, co tohle, to je až moc tmavý, šmankote, dáme jí tohle prostě, já se nebudu s tím kakat prostě dáme jí tohle, šup, dáme jí tohle, ještě potom změním možná podlahy na dlahy, a, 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 nic se už se na to těším, děkuju, děkuju tome tak, a, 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 tak, dáme jí tohle, tady, mm, to se mi taky nelíbí, prostě pomoc, co tohle v nějaký modrý barvě a co jenom prostě dát Malbu, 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 malbu jí dát normálně do pokoje malbu. Tohle je moc světlý, ještě kdyby to bylo tmavější. To je zase na mě moc. Šmanko to, šmanko to, co tohle, Uf, to je ještě divnější. No, nechám jí tohle prostě, bude mít takovejhle pokojíček. Tak, holka zlatá, tak. Dobře, dobře, teďka jí dáme postel, jdeme vybírat nějakou postel, tak šupito, dupito, co ti dáme za postýlku, ukáž, ne, to je divný, to je divný, to je divný, šupito, dupito, co tahle, to je taky divná postel, teda, počkat, Uh, přibyla nějaká v novém tom rozšíření postel, já ani nevím. Děkuji za follow, děkuji, děkuji, vítej na streamu, Děkuju za follow, vítej, vítej. Uh, hrajeme dneska Sims 4, už jsme udělali naší rodinku, je tam Alice Klára a Pejsek Nára. No a teďka přestavuju dům a já ti tady ukážu ložnici. Zatím mám hotovou ložnici, teďka dělám. Uh, pokoj pro Alici, vítej na streamu, vítej, vítej, doufám, že ti to tady bude bavit. Tak, uh, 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 tak co jsem chtěla, uh, jo, dát sem stolek k počítači, určitě, protože bude třeba určitě hrát počítačové hry, že ano, tak a já jí dám takovej tenhle ten klasický stolek, sem ho hodím, dobře, No, a nějakou židli, židli vyberu jakou? Židli vyberu tuhle, to se mi k tomu hodí, to se mi tam hodí. Tak, super trupér. Ještě jednou vítej na streamu, ještě jednou vítej, vítej. Tak, uh, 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 dobře, to máme tady. Teďka koupíme nějaký počítač, já budu čítovat. Uh, prosím vás. Uh, vy co hrajete simíky, jak je ten kód na tisíc simeleonů? A, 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 jak je ten kód, prostě, šmankote. A, ahoj Maru, v jakém městě hraješ, v tom novém hele, v té vesnici prostě a bydlíme v tom baráčku jako v let's play na YouTubeku, v tom život na venkově. <tězík> mo, jo, mod lode na, jo, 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 to je, a ještě se to dělá vlastně shiftem, a, shift, co trl, a C, ne, myslím, co shift, a C, jo, a teďka se to tam napíše, kaching, jo, kaching je to. Super, super, zatím nám tohle bude stačit, děkuji moc za radu, děkuji, děkuji, tak, zatím nám to, já chci prostě udělat ten domeček k, k obrazu svýmu, tady, we, to jsem nechtěla, tady na streamu můžeme uh, to čítovat, že ano, v let's play, ne, ale tady, jo, mě tady nesedí ta hnědá barvatý postele do pekínka. to se mi vůbec ale nelíbí, to se mi nelíbí, takže dáme jinou postel. Šmankote, co já to zase vyvádím? Uh, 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 dáme ti sem jinou postel, já vůbec uh, nevím jakou, teda popravdě, nějakou lepší ti dám, co tohle, co tohle, možná tuhle, já nevím, nebo byla lepší tamta, já vůbec netuším, uh, ukaž, jestli to nemáš ve světlejší nějaký barvičce, uh, tohle ne... Šmankote, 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 tohle taky ne, tohle to, oh, to je otřesný, teda pomoc, to byla lepší tam, co jsem to zase provedla, to nechci, šmankote, tak, uh, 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 tak, šupito dupito, nějakou hezkou postýlku pro tebe, nějakou hezkou, tohle to ti dám, to sem sedí, to ti dám, tuhle tu, ta sem sedí v tej židli, že ano, uh, Maruška čítuje, no jo, no jo. <laughs> to jenom tady, protože chci mít ten barák tak nějak vymazlený, že ano, tak šupito, dupito, to stavění je vždycky otřesný, otřesný, tak teďka ti dáme tady uh, určitě uh, nějakou almaru, prostě tak, kde to je v ložnici, Počítač dáme až potom, ale Almaru e, nějakou takovou dětskou. E, tahle je blba, to je divný, blivný, jo. A to ani není v modrý bar, i když, halo, jako já jí to sem dám, proč ne, ono to ladí, ono to ladí. No ale co dát sem, co ti dám sem, holčičko, kočičko moje, prostě, co ti dám sem, co ti dám sem. Já vůbec nevím. Určitě tady ti dám nahoru taky nějakou kytití mytití určitě. Tak a dáme ti sem takhle modrou. Kytití mytití. Tak, e, dám ti sem svíčku určitě. E, dám ti sem svíčku. Je, co dělám, já jsem chtěla svítky, pak když dám ti sem. Ježíš Maria kočka, mě tady leze na záclonu pomoc. E, tak. Šmankotos, tak e, já hledám tu svíčku, já hledám tu svíčku, a, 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 kde to je, kde to je, víš co, tobě já tady hodím asi tuhle tu obyčejnou takovouhle svíčičku maličkatou, tak super, pak ti tam ještě možná fláknu nějakou hračku, ještě uvidím, ještě uvidím, to bych mohla teoreticky, prakticky hned, dám ti sem, počkej, dám ti sem toho médiu, kde je ten medvěd zase, poníka nebo poníka, dám ti sem poníka, v jaké je barvách ten poník, no, to se sem jako docela hodí, docela jo, to se sem hodí prostě, tak stejně tady budeš pařit na počítači, že ano, stejně tu budeš pařit na počítači, tak tady aspoň si budeš hrát s ponikem. No jo, oni potřebují děti i tu bednu na hračky, ne? No tu já dám potom do obejváku, o to nejde. Teďka ještě nějaký koberec by to chtělo. Nějaký koberec, nějaký kobereček, nějaký koberec. Tohle ti sem dám, jak by to vypadalo, zvětšený, jo, úplně ideálně, úplně ideálně, dám ti sem tehle ten koberec, můžu ho nějak přebarvit, můžu, můžu, což je fajn, což je fajn, no paráda jako, já zatím jsem s tím spokojíčkem spokojená, co máš tady uh, za věci, možná ti něco hodím sem, možná ti něco hodím sem, uh, uh, uh co máš tady za věci? Co je to? To se nevejde, to, to se nevejde. Sakriš, pakryš, to se tam nevejde. Hele, nějaký pastelky ti sem můžu dát. Dobře, nějaký pastelky. Co ještě tady máš? E, nějaký zvíře? Nějaká kočička? půjde tam, nepůjde tam na poličku. Sakriš, pakryš, nepůjde tam, nepůjde tam. Šmankotos Mendozos, Uh, co ten králík, o, oh, počkat, uh, škoda, že tam nejde ten králík, do prkínka, co je tohle, nevím, si to zkoumat nechci, já potřebuju ale něco dětskýho, tyjo, něco pro děti, tak, uh, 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 tady žádný dekorace nejsou, Šmankote, co já ti tam dám, šmankoty, šmankoty, šman, šmankoty, co je to, soška, Daumy, tohle ti se dám, dobře, je to v jiných barvách, e, divný, divný tohle, dobře, nějaká soška daumy, dobře, dobře, to vidím poprvé, ale nevadí, často nahradí, že ano, nějaká soška daumy, tak, super, e, tak, šupito dupito, tak, to máme dětský pokojíček, ještě ten počítač, uh, vlastně, ještě ten počítač, já si zase udělám takový jedno tý pidimidi kouzlíčko. tak, uh, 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 hop, a koupíme počítač, tak, uh, kde zase jsou ty počítače, to bude tady, to bude tady, to bude tady, dobře, uh, koupíme ti, noťaz tady není, noťaz stojí až 4000, jo, tak na to, aha, tady je noťas, dobře, dobře, koupíme ti nějaký takovejhle šedej, tak, super, bude šedá myška, tak, takhle ji koupíme, noťas, bude pařit na noťasu, že ano, tak, žán, mě uletěly vlasy, ten poník se mi tady nelíbí, proč, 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 proč se mi tu nelíbí ten poník, tak, šupito, dupito. Tak, co je to? To je malinký, to nechci. Dáme ti sem kočičku. Takhle dáme ti sem kočičku. To vypadá o dost líp, ta kočička. Tak, šupito dupito. Máme teda první pokoj. Možná potom ještě to nějak dodekoruju nějakýma obrázkama. A tak to ještě uvidím. Tak, máme ložnici a máme pokoj. Teďka se vrhneme na tu obývačku neboli obývák, nevím, tohle okno bych možná dala zatím provizorně dopryč, tohle to všechno taky dáme dopryč, prostě tenhle stůl taky, tak a zatím se vrhneme na ten obývák, ta stěna je teda otřesná, možná ale uděláme nějakou venkovskou tu stěnu, Prostě, to by bylo fajn, to by bylo fajn. Něco takového dřevitýho, něco podobného, jako je tohle. Tak, šupito to, dupy to. Tak, šupy to. Uh, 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 dáme sem teďka uh, nějaký stolek na televizi, uh, třeba nějaký prostě. Já fakt nevím už, co v tady těch rozšířeních je, nebo. Jsem to nikdy tak nějak neskoumala. Ukáž, jak vypadáš ty. Ukáž, to je moderní. Sakriž to do venkovského domku. To nejde. Tohle taky ne. Co tohle? Tohle to taky ne. To tam taky nedám. To je moc luxus. Něco pod televizor. Tak, něco pod televizor. Hele, doba kamena, jo, doba, doba kamena, ale to ne. Tak, já bych jim tam hodila možná, počkat, e, nějaký takovejhle možná obyčejný, že ano, ale dáme ho do jiný barvy, jsou přece jenom na vesnici, pokojíčky mají luxusní, že ano, ale prostě můžou bydlet taky nějak skromně, tak televizi jim dáme na stěnu, že ano, tak počkat, já si chci, aha, to je jiná televize, tady takhle jim dáme takovouhle telku, super, tak teďka tady nějaký dekorace, hodíme, nějak to zdekorujem, uděláme, jo, tohle to se mi strašně líbí, tohle to dáme tady po stranách, šupky, dubky, tak Tohle ještě jednou. Super. Trup, je, tu jsem nějak e, převypla. Super truper, Možná potom ještě to barevně doladím. Teď si to tak provizorně dělám. Provizorně to je takový provizorium. Provizorium. Že ano, e, jinak vítejte na streamu. Děkuji, že tady jste. Děkuji, že koukáte. Mě baví s váma komunikovat. Tak. E, tam dáme semka nějakou kitku, ta by šla určitě, ale přebarvíme ji určitě na jinou barvičku, bílá ne, uh, uh, uh. tahle ta fialová třeba, to je fuk, to je fuk. Dáme vám sem nějaký svíčky, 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 svíčičky, tak, uh, uh, uh. potřebuju nějakou pěknou svíčku něco, co se hodí do obýváku. Prostě něco, co se hodí do obýváku. Co je tohle? O, ale to je někam pro starou babičku. Někam, já chci něco takového. O, to je pěkný, to je pěkný. To jsem mohla dát. No, ale víte co? Já to zatím fláknu sem a potom to, když tak předělám, takhle modrý to udělám, takhle modrý. Uh, uh, 8 lidí na streamu. Wow. Zdravím osm lidí, vítejte, hrajeme v 4. Uh, mě to ukazuje 5, mně to taky ukazuje 5. Ale každopádně vítejte na streamu. Já přestavuju teďka domek, ve kterým budeme potom hrát. Už máme hotový pokoj pro Alici a Ložnici pro kláru. ještě taky se musíme městnat pelech, jo, někam, jako, budu se muset nějak s tím poprat, jo, budu se muset s tím poprat, ještě něco bych tam dala, nějakou dekoraci, rádi, jo, nechci to, nepoužívám v simíkách, nějakou deko, co je to, co to, co to je, nevím, asi CDčka, nebo co to bylo, ukáž, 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 jak to vypadá, co to je, a sice, jo, CDčka, dobře. Ukaž, jsou v nějaký jiný barvě, ne, ale ty jim tady nechám, čověče. Aspoň to zaplní to místo. Co říká tečet? Jako, vypadá to fajn, ještě změním barvu teda toho stolku, jestli to půjde. Já asi celý ten stolek změním, nebo mi sem najednou ten stolek nějak si tak si nesedí. Tak tohleto dám chviličku pryč a změním celý ten stolek, šupy to rupito, něco bílého, něco bílého potřebujeme, bílého, ukáž, ukáž se, to je divný, to se mi teda nepáčí, to se mi vůbec nepáčí, tak, nějaký stolku bílej, ukáž se, to je skle, i když on by tu teoreticky tak nějak částečně ladil. Já nemám talent v tom, prostě jo, takže <laughs> můj hnusný, třusný barák, Tak zase uděláme čítos. Tak šup, šup. Uh, uh, uh. Nic nevidíte, že ano, nic nevidíte. Já nic nedělala, to byl jenom ptáček. Uh, uh, uh. Tak šup, to byl jenom větříček, teda. Tak, to byl jenom větříček, kolik je hodin, e, za chvíličku budu končit, nebo musím na tu poštu, e, co říkáte, jak to zatím vypadá, až tam dáme potom e, nějakou, až tam dáme nějakou potom zeď, to bych mohla udělat i teď, že ano, hodit tam, fláknout tam nějakou zeď, e, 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 potřebujeme nějakou dřevěnou e, e, obložení, to nechci dávat, zdivo, taky ne, zdivo ne. Dlažba to dáme do koupelny. nějaký obložení nebo něco takového by to chtělo do té obývačky dát. Něco takového, co je tohle? Šup. A v jaké barvě vlastně bude ta obývačka? To fakt taky netuším. Nějak do hněda by to bylo fajn, aby to ladilo, aby to ladilo s tím, aby to ladilo, co tohle. No, Šmanko, to jsme dozus. Ukaž, ukaž, ukáž, Ukaž se mi. To mi docela semka ladí. I šmanko, te tohle to dám. To tam dám, dobře, dobře. To tam dám. Super. Sice divný zdivo, ale nevadí. Často nahradí, že ano. E, do koupelny to dávat nechci. Já si musím zvětšit tu stěnu. Šup. Tak, kuchyni budeme taky celou předělávat, nebojte. Nebojte, tu budeme taky celou předělávat. Napište mi, jestli odpoledne chcete taky Simíky anebo Minecraft. Ať vím, ať si to dopředu připravím. Ať vím, tak. Super, to by stačilo. Teďka půjdeme zpátky a budeme pokračovat dále. Je pěkný, děkuji, děkuji a mě se líbí domeček tak se měj zatím hezký. Zusko. ahoj, měj se hezký, hezký den. Chcete Sims? Dobře, tak dáme odpoledne Sims. Já za chvíličku budu končit, abych mohla skočit na tu poštu a budeme potom pokračovat teda ve stavění toho domku. Tak, otoman dáme pryč, tak teďka vybereme nějaký gauč. Já myslím, že docela dobrý, ne? Docela to ladí, nevím, nevím. Nejsem odhadce, teda nejsem odhadce. Tak, teďka potřebujeme vzít tady nějaký stolek, nějaký... Prostě mně se líbil jeden stolek, ale teďka nevím, jestli ho šmanko te... najdu, jestli to nebylo v Sims to, co myslím. To, co myslím, ukaž se mi ty, Uh, to ne, to ne, to určitě ne, já hledám takovej ten stolek, šmankote, něco podobného jako tohle, ale bylo to trošičku maličko jiný. já myslím, že to bylo ve trojkách, tohle sem dám asi, ukáž, to ladí i s tím, uh, to ladí i s tím uh, prostě stolkem tam, tak teďka tam hodíme nějaký koberec, uh, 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 asi sims, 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 Dobře, tak odpoledne vám dám Sims, no. I když jsem se těšila na Minecraft, ale dám Sims, e, co sem dáme za koberec, co sem dáme za koberec. Kytití, mytití, ne. Ach jo, ach jo, co tohle, šmankote, Ne, ten je divný, blivný, otřesný. E, co takovejhle nějaký koberec zvětší? Ne, to zmenšuju. Aha, aha, ukáž. Počkej, já si tě altem ještě posunu. Takhle. No, to vůbec teda nevypadá špatně. Na to, že to je vesnická rodinka, že ano. Tak je, co jsem to vyvedla. Dobrý. Tak, teďka nějaký gauč, nějaký otoman. A, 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 nějaký gaučík. Nějaký gaučík. fakt uh, děkuji, že s váma takhle můžu komunikovat. E, fakt si toho vážím, nebo když natáčím na YouTube, tam musím ty videjka sestříhávat a tak. E, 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 a já u toho, když mám čas, když nemusím vařit nebo nemusím uklízet nebo tak, tak u toho vydržím sedět opravdu strašně dlouho a je fajn, že se s váma o to můžu podělit. Ukaž se mi o to já musím zase udělat číteček. Ne, nemusím zatím. Dobře, ukaž, jak tě dáme. Tenhle otoman je pěkný. Tak. E, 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 tenhle otoman se mi líbí. Tak. Ukaž, e, v jakých jsi barvách. E, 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 to je moc tmavý. To je blbý. To je, to je dobrý. To je dobrý asi. Asi tenhle otoman vám tu nechám. Tak, šup. Tak, e, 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 Ještě semka dám nějaký křeslo. Tak nevím, no jak to zatím vypadá moje stavění. To mi děkujem. Vy neděkujete to, já děkuju. E, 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 tak šupito, dupito. dupy e, Tak. E, e, e. Nic nevidíte, to jenom větříček foukal malinko prťavoučko. Na stůl dáme nějakou mísu já vůbec nevím, co dát sem, asi nějaký křeslo a takový to vyšívací, ten vyšívací set, ten vyšívací setík. Ještě mám tak pět minutek, uh, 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 teďka potřebuju do kuchyně a hodit semka nějakou mísu nebo něco jiného. Máme tu nějakou konvici, co je to svíčky, nebo co to tam dávat teďka nebudu. Já musím kouknout, to, co myslím, že hledám. Hele, králík. Jak je ten králík velký? To jde jenom na zem, položit, nebo i na stůl. Jde i na stůl, super. My si dáme králíka na stůl, dobře, a můžu ho ještě udělat v jiných barvách, počkej, tak uh, my si ho doladíme takhle nějak podle ty místnosti. Super, máme tady hezkýho králíčka, tak uh, misku. Hodíme sem a ještě bych tam hodila svíčku, ještě bych tam hodila svíčku, a, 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 ještě svíčku tam hodím, šupito to. Tak počkat, nějakou pidimidi svíčičku to chce, co je tohle, tohle je svíčka, jo, ale to je divná svíčka. Hodíme tam, já jsem to tady viděla před chvilkou, takový tohleto, ne to je velký, to je velký. To ne, to ne, to je velký. Já potřebuju. Hodíme tam teda, hodíme tam, hodíme tam, tady to. E, to je moc růžový, růžový, to ne. E, hodíme tam takhle. E, ne, to je divný, blivný zase. Sakryš, pakryš, sakryš. No, zatím sem hodíme tuhle svíčku. Musí aby to. No, vypadá to docela fajn. Nevím, ten otoman, možná ještě předělám ten otoman. Prostě uvidím, uvidím. Uvidím, e, vítejte tady na streamu. E, moje psi se tady hodí s kocouhem. To je sranda, švanda. Tak, ještě nějaký křeslo. Vyberu odpoledne, budeme teda pokračovat. Když chcete simíky, tak budete mít simíky, že ano. Tak, šupito, dupito. Uh, já nevím, jaký křeslo. Já nevím, jo, jako ještě se mi se musí vejít pelech, jako, ještě se mi se musí vejít krabice na hračky, já myslím, že budeme možná ten barák ještě nakonec trošičku rozšířovat, no. Uvidím, uvidím, prostě, moje stavění, to je mazec. O, tohle to křeslo, se sem úplně geniálně prostě hodí a neříkejte mi, že ne, jako, jak je přesto ten povlak tady, hustý, třustý, tohle křeslo vypadá úplně úžasně, jo. Když ho dám takhle, šup, šupky, dubky, dobře, dobře, ještě potom vybereme jiný ten otoman, možná, no, tam se už nevejde křeslo, ale prostě mě se sem hodí tím pádem, že je to takový ten vesnický tak nějak styl, nebo lidi takhle flákají ty kůže přes to křeslo a tak. Vypadá to moc hezky a není tu nějaký takový podobný otoman. Ještě kouknu, ještě kouknu, ještě čouhnu. Tak, šupito, dupito. Vážím si každého človíčka, který tady na streamuje, Vážím si vás moc. Tak, já, počkej, jak vypadá tenhle ten otoman? Tohle to taky vypadá dobře. Šup to, dupy Možná, že tenhle je lepší, než byl tam Ten Ten je stoprocentně, stoprocentně lepší. A asi bych barvu neměnila. Doufám, že si tam sednou, jako potom. Asi bych barvu neměnila, asi bych ji nechala. Jenom ale mrknu, juknu, kuknu. Jaký jsou, tohle je ještě hezčí. Uh, fakt bych to neměnila, jo, ten otoman. Ještě kouknu, jestli nemáme na... Aha, paráda, paráda, juchuchu. Já jsem teda spokojená s tím. Prostě, jo, ta dečka na tom, ještě mi tu neladí ta svíčka, to doladím. Teďka musím té holce ještě dát uh, tady nějakou bednu na hračky. Uh, pejsek bude spinkat Hold tady prostě na verandě venku, mu potom picneme prostě nějakou tu, nějakou tu dečku. Uh, co píšete? Jsi nejlepší Maruško, nejsem, ale děkuju, děkuji moc, Děkuju, děkuji, tak... Šupito dupito, právě tohle to mě chybělo strašně moc, jo. Když natáčíte videjko na YouTube, tak nevidíte toho člověka ty emoce a ty nálady a nemůže ten člověk s těma divákama neboli s vámi komunikovat. Takhle mi poradíte, takhle mi řeknete, co a jak, co je špatně, co byste změnili a tak. Ale to prostě na YouTubeku nejde a hlavně já mám dopoledne čas, že jo, prostě když nevařím a tak, tak mám dopoledne čas a radši budu sedět tady takhle s váma, než abych se nudila nebo koukala na nějaký videjka, na ty můžu koukat večer, když je Joška doma, tak stejně musím mít noťas na sluchátka a večer prostě to doháním tím, že koukám na videjka, ale proč bych to dopoledne nevěnovala vám prostě? Uh, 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 proč bych ho nevěnovala vám, když můžu, že jo, když mám ten čas. Radši ho strávím tady s váma na streamu, než prostě se nudit. Nudit a sedět na terase, nebo tady koukat na nějaký videjka, nebo tady koukat do blba, že ano, prostě, když ho můžu ten čas strávit s váma tady. Dobře, tohle promyslím ještě. Já potřebuju teďka nějakou krabici na hračky kde je nějaká krabice na hračky, nebo s čím si ten domek se tam nevejde na ty panenky, sakryš pakryš ten domek. To je moc veliký, že ano? Hm? Je moc veliký do prkínka borovýho, to je moc velký. Tak jí sem dáme ty holčičce, takovouhle nějakou, ono to ladí, ono to ladí normálně, ta krabice ladí s tím, s tím nábytkem, hustý, třustý, prostě když tak pak Jošku pozdravuj od nás všech. Určitě, určitě budu ho pozdravovat moc ráda. On z práce přichází o půl třetí. Tak to já mám čas, jen teď pak budu za, za a jsem ráda za stream. Zuzko vůbec neděkuj, jak už jsem říkala, já pro vás streamuju strašně moc ráda, strašně moc ráda. Kolik je hodin? No, ještě tak pět minutek a potom už budu muset opravdu na tu poštu letět. Tak, ještě pejskovi sem dáme nějaký kostičky. Počkat, kde to je? Co je tu za vybavení pro psa? Co je tu pro psa? Určitě bedna na hračky. Ta jo, tady mu dáme misku. Já ráda používám tady ty automatický doplňováky, protože s mým zapomínáním jim sypat prostě to papáničko, to prostě zapomínám. Takže semka dáme tu misku. Dobře, tady ještě mi to přijde takový prázdný. Tady mi to přijde takový prázdný. Tady bych hodila ještě nějakou kitku, kytku určitě nějakou kytití, mytití. E, nějakou prostě jenom takovou, Tohle to je moc Aha, tam se to ani nevejde. Šmankote, a co tohle, co tohle? Hm, nevejde se to, nevec putosem. sem. Sakriš pakriš. A, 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 nevec putosem. sem. Vůbec. Tak, co tohle už je obrovský, ty jo. To už je obrovský obr. Obrovský obr. Co takovejhle nějaký květináč. Ou. Uh, počkat, on se někam ale šel dát. Já to viděla, jak to svítilo. Já to viděla, hro, neoblbuj mě, halo. Ach jo, nejde tam. Sakryš pakryš. To je moc velký, co tohle? Tohle to, uh, to je zase moc takový obyčejný já nevím, tu jim tam dávat nebudu. Sakryč pak když malou kytití mytití, prostě malou nějakou malou kytití mytití, co tohle? Jo, tohle se sem vejde, když tak nejhorším případě, nejhorším ještě ale kouknu po nějaké kytití mytití, kdyby byla, hele, tohle to je pěkný, wow, tohle to asi sem dám. Asi jo, asi jo, asi jo. Tak hezky tady za křeslem, jim to tu bude dekorovat, nechám to v týhletí barvě. Tak zatím obýváček vypadá takhle. Doufám, že tam budou moc chodit, doufám, že jo, co je to za hru, to je Minecraft. Ne, to není Minecraft, to je Sims 4. Tak e, Minecraft budu rád zítra, dneska ještě odpoledne dám Sims 4. Tak. Dneska hrajeme Sims 4. Tak já myslím, že tu hru zná úplně každý. Dneska, že ano? E, přesně tak, jak ti říká Zuzka, to je Sims. Tak šupi to, dupy ale třeba kdo ví, každý to taky vědět nemusí. Prostě, každý to vědět nemusí. Tak, že ano? E, tak, šupy to, dupy to. Hele, to okno je tady nějak divně, blízně. Prostě to okno. Aha, ono nepůjde dát níž do prkínka borovýho aspoň kousíček, no, aspoň kousíček midi jsme ho dali níž. Uh, Zusko, pokud souhlasíš, uh, protože tebe už tam tak nějak dlouho, jestli bych tě taky mohla přidat k moderátorům. Jestli souhlasíš, to je opravdu lehký, to můžeš prostě potom promazávat čet. Když tam napíše někdo něco nevhodného, nebo se bude někdo ptát na mojí minulost, nebo tak něco prostě. Děkuji za follow, děkuji, děkuji, děkuji za follow. Moc si ho vážím, vítej tady na streamu, vítej tady na streamu, právě dělám obývák, právě dělám obývák. Tak, tady myslím, že... Děkuji za follow, vítej tady na streamu, vítej, vítej, vítej na streamu. Tak, dělám obývák a líbí se mi ta kytka, že tady ladí s tím křeslem. Dobře, dobře. Děkuju za follow, vítej tady na streamu, děkuju, děkuju. Vítej, vítej na streamu. Tak, teďka já si to tady takhle už pomalíčku budu ukončovat, protože musím na tu koštu, Děkuju za follow, Vítej na streamu, ale já akorát končím, protože musím letět na poštu, takže ještě v rychlosti vám ukážu. Zatím máme takovýhle obýváček. Zatím... Uh, uh, uh. Já nejsem mami, uh, jinak ahoj. Uh, uh, um. Zusko souhlasíš s tím? Uh, tak... Děkuji za follow, děkuju, děkuju, vítejte na streamu, tady vítejte, vítejte na streamu. Tak, tady to je obýváček, zatím já myslím, že do toho venkovského stylu jsem se tak nějak, děkuju za follow, děkuji, vítej na streamu, já myslím, že jsem se do toho obýváčku tady nějak maličko prťavoučko trefila. Tady je pokoj naší Alice, tak no a E, děkuji za follow, vítej na streamu, vítej na streamu, děkuji za follow. E, tady je prostě ložnice e, naší kláry. No a já si to uložím. šupito, děkuji za follow, vítej na streamu, ale právě končím právě končím. Dobře, Zuzko, nemusíš. Právě končím, ale odpoledne ještě bude streameček. Odpoledne ještě hodíme teda simíky, jak jste psali. Děkuju za follow, děkuju, vítej na streamu. Přišel si akorát, nebo přišla si akorát nakonec. Vítej, vítej, zdravím tě. Jinak víte, co se na Twitchi děje? Jsem si všimla. Už jsem si na to zvykla. Děkuju za follow, vítej na streamu že normálně jsou tady nějaký boti a oni vám prostě dávají ty follow a potom vám je oden dávají pryč. Prostě to je přesně tohleto v tuhle chvíli, jo. Teďka se to děje, jo. Že přišli nějaký boti prostě a dávají follow, jo. E, prostě, to nejsou praví lidi, chápete mě? To poznáte podle toho, že mají ty čísla na konci, jo? Sice teda opravdu děkuju za follow, děkuju, děkuju. Ale prostě jsou to boti a už jsem to zjistila, že druhý den vám to potom zmizí a děkuju za follow. Zůstanou ty lidi, kteří opravdu uh, to jsou. Tak já budu teda končit. Uh, odpoledne, možná kolem jedný kdyby mi náhodou do toho něco. Děkuju za follow. Kdyby mi náhodou do toho něco přišlo, uh, tak prostě uh, vítej, uh, vítej na streamu. Kdyby do toho něco přišlo, tak bude stream zítra zase dopoledne. Děkuji za follow. Jak ale říkám, určitě jsou to ty boti, takový, když mají za sebou ty čísla, tak prostě jsou to ty boti. Uh, já vím, je to šílený, no, ale stejně ono to potom zvisne. Děkuji za follow, děkuji, děkuju za follow. Uh, tak jo, já už opravdu musím končit. Uh, mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se teda odpoledne. A když ne odpoledne, děkuji za follow, tak se uvidíme zítra. Ale možná odpoledne, no. Tak jo, mějte se fajn, ahoj, ahoj, ahoj.